Dámy a pánové, dobrý den a pro nás je hezké ráno, protože je 8.44 a my jsme se dneska sešli u druhého dílu z Česka a dneska tady máme zástupce trochu z jiného segmentu a je to Kuba Borovský a Roman Urbář, takže kdo už zná, tak asi pochopí, o čem se dneska budeme bavit, o nějaký komunikaci, o nějaký propagaci českého florbalu a možná i nějakou návaznost na repre, takže já děkuju klukům, že se tady s náma sešli a zároveň vítám konečně zpátky Pepu. Měli jsme tady lehký struggle s mikrofonem, ale nakonec se to nějakým stylem povedlo, možná bude trochu horší zvuk, ale je tady. Takže dneska zdravím tady všechny a jak se máte? Začneme Pepou. Čau kluci, čau Romane, čau Boro, čau Filipova. Ladíme to, jsem tady zpět po nějaké odmlce, narodil se nám syn Teodor, takže super zkušenost, bylo to opravdu silné a já jsem tady zpět, těším se, co nás dneska čeká, kam nás to zanese. A samozřejmě klukům díky, že jsem tady zpátky a díky, že jste to zvládli bez mě, udělali jste super díly a jo, těším se, co dneska bude. Jak se máte vy, Filipe, Ormane, čem? Díky, Jožo, já se mám samozřejmě dobře, když tady ty struggles mě trochu vykolejily takhle hned po ránu, že jsme to nebyli schopni ladit a trochu jsme kluky zdrželi, tak snad tady stihneme i něco odpovídat o tématu. Pojďme rychle to kolečko a jdeme na témata. Co mladíš, jak to jde s novým Mikem, který vidíte určitě na kameře? Hele, já dobrý, včera jsem byl na vyšetření, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak to na to hodně závisí, jak se budu mít, ale jinak se těším na povídání. Pojďme na vás, kluci. Jak se máte vy, jak se těšíte? A vezme to rychle, no, protože nemáme moc času. Dobrý, tak já začnu, protože Roman pak to zakončí celý. Ne, my samozřejmě díky za pozvání, já jsem rád, že jste v plný palbě, že jste všichni tři. A jsem zvědavý, o čem tady ten díl bude, respektive kam až se dostaneme, o čem se pobavíme, protože si myslím, že to bude něco jiného, než jste měli doteď, jinak já se mám dobře a začíná nám playoff, takže teď zhruba tak na dalších 6 týdnů toho budeme mít ještě víc než normálně, ale to je fajn a já se na to těším. Ahoj všem, kluci, já děkuju za pozvání do tohohle dílu, celkově do podcastu, tak doufám, že nešklamu. Jinak já se mám taky dobře, jak říkal Kuba, teďka vrcholí sezóna, jak vám, tak takže a hodně věcí, včetně superfinále. A jinak Pepo, gratuluju, já mám kluky 7 a 4,5, teď jsem s nima byl 5 dní sám doma, takže máš se na co těšit. Možná, abychom vás ještě představili pro ty, kdo vás třeba neznají. My jsme se o tom bavili leholince před natáčením. Kuba je... Já jsem říkal šéf komunikace a marketingu, ale on mě opravil, že Roman je šéf komunikace a marketingu a pak jsme se dozvěděli, že Roman vlastně dělá z toho strašně moc a dělá toho spoustu, takže možná se představte vy, to bude nejjednodušší. Vaší pracovní pozici. Romane, tak já začnu. Nebo Kuba. Já to mám jednodušší. Roman řekne pak, co to všechno znamená, že je šéf komunikace a marketingu, ale já mám na českém florbale na starosti komunikaci, což znamená, že vlastně vedu tým lidí, kteří se stará o sociální sítě, o web, pracujeme s novináři a vlastně zároveň jsme součástí reprezentace v oblasti komunikace. Takže to je asi nějaký základ, který spadá přímo pode mě. A já stávám pod Romana a ten řekne, co má všechno na starosti. Děkuju. Já mám na starosti vlastně marketing a komunikaci, nicméně ono je to poměrně široký téma schovaný v těchto dvou věcech. Nejvíc jsem se těch posledních mnoho let, co dělám na florbale, tak jedna část je ta práce s partnerama, za finance a starost o ty partnery, aktivace a práce s nima a napříč s celým florbalovým prostředím. Druhá část toho s tím spojená byl hodně elitní florbal, což byly věci spojené právě s Live Sport Superligou, dneska s Extraligou nebo první ligou mužů a vlastně i zasahování a komunikace s markeťákama a s těma soutěžima celkově. Třetí část i na ty partnery napojená jsou eventy, protože mimo jiné vlastně vedu superfinále florbal, nebo Big Board superfinále, jsme marketingově přesní. A moji lidi, ať už to jsou ty marketingový nebo komunikační, zasahují i do všech akcí, které pořádáme. Repre akce, finále poháru, florbalista sezóny a podobné věci.
street floorball, pode mě spadá vlastně taky celá street floorball league. A v neposlední řadě celá ta oblast komunikace, kterou Kuba pojmenoval, kterou asi nejjednodušejší rozdělit na tu vnitřní, na ty naše všechny kanály a věci, které děláme, a pak na ty vnější, což jsou televizní věci, mediální práva, novináři a tak dál. To je asi tak jako takový základ a vlastně to jsou oblasti, které se snažím pokryvat, plus teda nově teďka mám na starosti český florbal SRO, což je zejména těch partnerských věcí. OK, to zní jakoby fakt hodně. A kolik vás je vlastně uvnitř týmu? Já chápu, že pak asi jsou to nějaký externisti, ještě třeba ty novináři nejsou všichni pod váma, ale kolik máte v týmu marketingu lidí na českém florbale? No, ono to je strašně složitý říct jenom marketing, právě proto, co jsem popsal. Jo. Ona se to teďka vyvíjí i díky té nové roli, protože my hodně fungujeme i s klubama. Takže já si myslím, že my nejsme jenom marketing a komunikace, my se vlastně snažíme rozvíjet kluby a pracovat s těma soutěžima. Protože že florbal nemá řízení nebo řízení, máme soutěž, ale třeba z pohledu toho, jak rozvíjet kluby, a měli jsme tady dlouhodobý projekt marketáků, tak to vlastně spadalo pod to moje oddělení a kluci, jako je třeba Kuba, v oblasti komunikace se pak snaží pomáhat klubu a vůbec starat se o ty lidi jako takový, nejenom o tu repre. A když k tomu tvýmu dotazu, v oblasti komunikace jsou 4 lidi, tuhletu chvilku, včetně Kuby, ale to pak dám slovo Kubu, je to když tak víc popíše. V oblasti marketingu jsme vlastně jako 3. A plus nějaké částečné úvazky. Dlouhodobě samozřejmě marketing se mnou dělal a pomáhá nám vylepšovat. Vlastně ta změna, tato moje je teďka jako nová, ale vlastně hodně partnerů a akvizice. To byla věc, která byla doménou Filipa, kterou to tady vybudoval. A pak máme nějaké částečné vlastky, protože třeba na street floorball, který celý organizujeme, tak máme vlastně jednu koordinátorku, která nám vlastně externě pomáhá. Ale jako úvazků v tom oddělení je teďka 7, plus nově mimo jiné. Ještě pode mnou jsou školský projekty Supera Cup, Champs Cup, to znamená středoškolský mládežnický a na to jeden člověk. Co ty, Kuba, teda? Jo, já to jenom doplním stran té komunikace. My teda jsme 4. Jsem tady vlastně já, pak tady je Luboš Skála, který taky vlastně znáte, s náma pracuje, dělá grafiku, má na starosti web aplikaci, a Richie Wagner s Latoušem Vojáčkem, který se starají jeden o web a druhý o sociální sítě. A potom máme asi tak nějakých 10 lidí, se kterými dále spolupracujeme v oblasti, ať jsou to fotografové. To je spíš jakoby občasně, když potřebujeme fotit, ať už na repre nebo nějaký zápasy, superfinále a tak dále. A máme hodně redaktorů, kteří nám pomáhají se sociálníma sítěma, respektive s webem. My jsme teď spustili takový projekt, jmenuje se Content Academy, kde bychom chtěli nasbírat vlastně spoustu mladých nadějných lidí, dát jim nějakou šanci, trošku se s nima nazdílet know-how a dát jim i prostor, aby nám zase pomohli ty sítě trošku víc rozjet nebo prostě dostat se někam, na co jsme třeba my sami neměli prostor. Takže jsme 4 plnoúvazkoví a potom máme opravdu spoustu mladých šikovných lidí, kteří nám pomáhají v té oblasti ostatních věcí, jako je video, foto nebo zpráva sociálních sítí. A bez těch by to nešlo, jako sami ve 4 by jsme to nezvládli. Prostě ta pomoc je potřeba, pokud to chceme posouvat. Já bych se zastavil u toho, jak jsi říkal, Content Academy, protože jsme se na to chtěli zeptat, tak za prvý, jak to probíhá a jestli už je nějaký třeba výstup, jestli už někdo dostal nějaký jako nějakou externí práci třeba. Hele, super, díky za dotaz. To je projekt, který nás napadl, když jsme řešili právě školský poháry, protože školský poháry máme vlastně Champs Cup a Subterra Cup a zatím o něm vlastně byl dřív i partnersky vznikl facebookový profil mládežnický florbal a my jsme se bavili, že vlastně mnohem větší smysl by mělo spustit kanál na Instagramu, což teda teď budeme spouštět příští, nebo buď tenhle, nebo příští týden to budeme chtít spustit směrem k finále Subterra Cupu a Champs Cupu, který nás čekají. A v rámci té debaty jsme si vlastně řekli, že bychom chtěli najít někoho jako jednoho člověka, který by se o to nějakým způsobem staral. No a mě pak napadlo, proč vlastně neudělat něco, co má olympijský tým. Trošku jsme se o nich inspirovali, kdy oni vlastně na olympiádu dětí a mládeže berou opravdu mladý talentovaný lidi, kteří prostě mají šanci si to vyzkoušet a tam s nima vlastně sdílej různý zkušenosti. Vím, že to má na starost Bára Rajchová, která s náma byla i v Curychu jako fotografka vlastně na mistrovství světa, takže my jsme se spolu o tom trošku bavili. A vlastně musím říct, že mám radost toho, kolik lidí se nám přihlásilo. Přihlásilo se nám skoro 60 lidí.
kteří byli jako velmi šikovní, a když to tak řeknu, tak v prvním kole jsme vyřadili asi jenom 20% z nich, kteří třeba buď ještě neměli takové zkušenosti, nebo respektive nedodali třeba ty materiály, které bylo potřeba, aby jsme to viděli, ale ty ostatní jsme teď vzali vlastně do druhého kola, právě na školských pohárek si je chceme vyzkoušet, budou přímo na místě, budou moct nám ukázat nějaký content, udělat, mají nějaký zadání, nějakou volnost, protože mě dovolí tu kreativitu, a vlastně vrcholí to na superfinále, kdybychom chtěli ty nejlepší vzít vlastně přímo tam do týmu, ukázat jim, jak to na superfinále chodí, a i publikovat některé věci, které tyhle lidi vlastně jako udělají. S tím, že já věřím tomu, že nám z toho vykrystalizují lidi, se kterými budeme pracovat jakoby externě na nějaký měsíční bázi, ale i ty, kteří třeba v první fázi tu šanci nedostanou, tak my je chceme nechat v té jakoby akademii, kdybychom každý měsíc chtěli vlastně dělat nějaký webináře, tak aby se rozvíjel. Zrovna třeba Bára Rejchová by mohla pro fotografii udělat nějaký webinář a tak dále. To znamená, dát jim ten rozvoj, vzít si k sobě prostě tady ty mladí lidi plný nápadů, s tím já pracuji nejradši, pro mě ten drive je prostě to, co od těch lidí, se kterými pracuju, hodně vyžaduju a hodně chci. A věřím, že to bude mít smysl jak pro nás, tak pro ty lidi, kteří tam jsou. Říkám, jako ten zájem opravdu byl velký, a teď nás čeká vlastně druhý kolo příští a ten další týden, kdy budeme vybírat ty nejlepší z těch, který jsme si vlastně vybrali dál. Já mám jenom takovou vstupku, Kubo, jaké jsou ty kritéria vlastně, podle čeho ty lidi berete? Je to takový základ, že nemáš iPhone, tak prostě nemáš tu kvalitu a nemůžeš nám dodávat ty věci, nebo jak to vypadá? Hele, ne. Bereme hodně na základě nějaký kreativity. My jsme to vlastně udělali i tak, že tak, jak výběrka se tradičně dělají, prostě pošlete nám CVčko a pošlete nám motivační dopis, tak my jsme to vlastně jako neomezili tímhle s tím. My jsme řekli, pošlete nám prostě cokoliv, co vás nějakým způsobem představuje, nebo něco, čím vy ukážete, že jste prostě dobrý. A přišlo nám opravdu jako spoustu materiálů, který jsme si pak procházeli, na tomhle jsem odvedl obrovskou práci právě Matouš Vojáček, který opravdu všechno detailně prošel. A zajímalo nás, jak ty lidi pracují s grafikou, jaký mají nápady, jestli prostě se nebojí třeba nějakých vtipných věcí. Fotografů jsme sledovali samozřejmě kvalitu fotek a tak dále. Koukali jsme i na věk, koukali jsme i na nějaké jako zkušenosti těch lidí, ale máme tam kluka v dalším kole, který mu je asi 13 let a je šikovnej. A já bych vlastně klidně byl pro, abychom ho do té akademie zařadili. I kdyby třeba během toho roku jsme ho využili jenom na nějakou drobnost, protože není z Prahy, tak třeba na nějaký okresní kolo Subtera Cupu, Chaps Cupu, ale dali jsme mu to know-how, dali jsme mu tu šanci se prostě rozvíjet, protože ty lidi, kteří začínají tady v tom věku, tak mají pak obrovský potenciál se posunout. Takže na iPhone nevím, ani nevím, jestli ho ty lidi mají nebo nemají, a kritérium to pro nás není. Mně se líbilo, jak jsi říkal, že Roman mluví dlouho, ale máš taky dobrý monology, to se mi líbí. Je tohle určitě super na začátek. Já bych se rád přesunul asi k tomu, co zajímá nejvíc lidí, a to je ta česká liga a celkově florbal. Přímě nevím, jak moc máte rozdělení tady ty, kdo o tom ví víc, ale určitě se rádi doplníte. A mě zajímá, jaká byla sledovanost v porovnání s ostatními rokama ta česká liga a zároveň na to navázaný nový předplatný, který je určitě nějakým stranem kontroverzní. Tak jak to do tohohle zapadlo, jestli Roman teďka může. Kuba je asi trochu vymluvený. No, záleží, jestli se ptáš na sledovanost jako na platformě nebo televizní. Na té platformě spíš, na té platformě spíš. No ale, platforma, a já vlastně jsem na Florbale od roku 2012, takže teď to bude 12 let. A když jsem začínal, tak to naše oddělení mělo přesně dva lidi. Já byl ten juniorní. A od začátku jsem dostal tenkrát na starosti už povinný video přenosy se elitních soutěží. Což vypadalo tak, že v pondělí ráno jsem na mailu měl asi 20 naštvaných mailů, kdy ze 6 zápasů lidi šli, tak jeden. A ještě jako takovej trošku jako forma Mario Kart, že si trošku doufal, že to, co se tam někde pohybuje, je míček a ty lidi jako za ním. A dneska jsme ve stavu, kdy teda jsme šli do placený verze, což je jako úžasná cesta za těch 12 v svý podstatě. Na druhé straně, a samozřejmě to bylo rozhodnutí, které jsme dlouho řešili, jít do placené platformy, protože jsme si uvědomovali, že s tím přijde jako hodně různých názorů, zvlášť protože český prostředí na to není zvyklý a český sportovní prostředí už vůbec. A my jsme to řešili s klubama, já jsem se toho poměrně dlouho bál, a nicméně
i vlastně třeba superligový kluby poslední dvě sezóny už docela investovali do toho, jak ty přenosy vypadají. A samozřejmě, když do něčeho investuješ a je to zadarmo a nemáš jako návratnost, tak řešíš, jestli to chceš jako dělat dál, anebo jestli to má nějaký přítelný princip nebo něco, jak se jako posunout. No, na základě toho přišlo to rozhodnutí, že do toho půjdem, jsme vlastně vyběhli, psali jako dávkový řízení, co očekáváme od platformy na florbal. Jako, co očekáváme, jaký by měly být vlastnosti, jak chceme ten florbal ukazovat, jaký statistiky chceme jako z toho vidět a podobně. Dostali jsme 3 nabídky a na konci jsme si vybrali tuhle tu. No a šlápli jsme do toho, no. Tak a já jenom, jako, vždycky to je tak, a asi to víte, tenhle ten podcast jako je neformální, tak že jako hodně věcí se říká, že za ně může ředitel soutěží, tak tentokrát už za ně může ředitel marketingu na věci. Takže jsem překonal v popularitě samozřejmě tady zde dále. A já si myslím, že ten krok je správný, je dobrý, když půjdu z toho, co to přineslo. Přineslo nám to rozhodně lepší nástroj na prezentaci českého florbalu a těch soutěží. Protože ta platforma je výrazně dál, než byla ta předchozí, co jsme využívali. Ať už to, jaký lidi můžou sledovat, co se s tím dá dělat, co jí ty týmy, jak s tím můžou vlastně pracovat ty produkce i jak s tím můžeme pracovat my. Takže je to jako rozhodně posun. Samozřejmě a to přineslo poměrně velkou vlnu negace z pohledu toho, že když máš něco 12 let zadarmo nebo 13 a najednou to spoplatníš, tak ty lidi samozřejmě s tím přicházejí. Je to jako změna něčeho, co si vždycky měl zdarma. A tak tam jako přišlo hodně věcí, my jsme se to snažili vysvětlovat. Co si myslím, že to přineslo hlavně, je zvýšení kvality, protože dneska jsme vlastně v playoff první sezóny a vím, že od začátku to nebylo úplně jednoduchý a my jsme do toho dali strašně energie, jako by taky, aby vůbec se vysílal, protože není se bojíš toho, že ti lidi zaplatí, ale se objeví černá obrazovka, taky se párkrát to nějaký samozřejmě časy stalo, ale nakonec bych řekl, že i spousta klubů zainvestovalo do té produkce nebo nějakým způsobem pochopili, že vlastně ten produkt musíme rozvíjet a že je to jako důležitá součást. Takže já si myslím, že se daří naplňovat to, co jsme řekli od začátku. My to chceme dělat proto, aby na konci lidi měli lepší produkt, aby ten florbal byl lepší, aby byl líp jako zpracovaný, aby z toho mohly být lepší sestřihy, aby se z toho líp dali vytáhnout prostě jednotlivý momenty, což je dneska klíčový, že jo, na sítě a na podporu té popularizace. A vlastně za tím cílem do toho jdem. Když půjdu k té sledovanosti, ať nejsem úplně dlouhý, tak jsme někde hele, kolem půlky sledovanosti toho, co byla, když byla zadarmo za prací z pohledu jako unikátních čísel ze základní části. Na druhé straně jsme ale asi na 80% odkoukaných obsahu. Vysvětlím, ty lidi plus minus koukali třeba 30 minut na ten zápas, a některý si pustili prostě jenom 2 minutky, protože to bylo prostě dáma, jak na něco koukli a zase od toho šli pryč. Dneska koukají ty lidi zhruba 57 minut průměru na ten přenos, takže vlastně čas, který stráví s florbalem, je jako na 80%. Druhá věc je, že my jsme od začátku říkali, že to nebude úplně všechno, že chceme, aby ty lidi se jako dostali na tu platformu a vyzkoušeli si nějaký zápasy třeba zdarma za registrací. A máme dneska na té platformě asi 17 000 lidí, který se nějakým způsobem zaregistrovali. Co šlo oni, když byl TV.com a bylo to zadarmo za registraci, tak bylo 18 000 po play-off. To znamená, tyhle ty čísla jsou velmi podobné, z toho máme radost. Samozřejmě jsou tam i čísla z té mládežnické platformy, ale ty nejsou zatím pořád tak veliký. To znamená, třetího většinu nese sebou ten elitní florbal, Superliga, Čes Extraliga a první liga. No a z pohledu nějakých cílů, ať přinesu nějaký insight, tak my jsme si říkali, že bychom chtěli a vlastně mít, nebo obecně se říká, že ti 3 až 10% lidí zaplatí těch, co se koukali zadarmo. A bylo, jak jsem říkal, 18 000 na platformě TV.com registrované, takže my jsme si dali cíl, že bychom chtěli nějaký 2 000 jako platnicí. A tato cíl už se překonal v této sezóně. Samozřejmě jsou měsíce, které jsou lepší, jsou měsíce, které jsou horší, třeba v prosinci toho tolik nehraješ a podobné věci. Teďka to zase stoupá logicky na playoff. A nějak to jako vyvíjíme dál. Na konci naprosto rozumím lidem, kteří mají problém zaplatit na florbal a z pohledu toho, že se toho třeba boje. Současně chápu, že lidi mají jednu peněženku a vlastně jako se rovnávají florbal s Netflixem. Na druhé straně jsou to jabka a hrušky. Prostě bohužel se nedá takhle jakoby dát, zvlášť jsou jakoby trhům těch práv. Asi nejposlednější věc, a vy se mě klidně spíš ptejte, kluci, je ta, že
tenhle ten projekt přinese teďka jako klubu a florbalu, florbalu celkově za ten první rok něco přes určitě přes milion. Což je jako věc, která je zajímavá a vlastně z nuly budujeme něco, co by mělo v budoucnu mít prostor pomáhat v tom rozvoji, aby ten obsah kluby i my jsme mohli dělat ještě lepší. A samozřejmě budovat nějakou diváckou strukturu, abychom třeba našli partnera, jako třeba je Sporty TV, který se určitě dostane. Který najednou přijde a řekne, ale pro mě je to zajímavý a já vám s tím chci pomoct a tím můžeme ten florbal jako rozvíjet dál. To jsou ty jako nejhlavnější cíle a s tím jsme do toho vlastně šli. No, můžete dát možná nějaký insight toho, co plánujete a připravujete za ten extra obsah, to, aby to bylo prostě zajímavý nejenom z pohledu toho zápasu, ale no, nějakého toho dalšího obsahu. Protože to, samozřejmě ta konkurence, co jsi to zmínil, Netflix, YouTube, televize asi klasická už ani tolik ne, ale další sociální sítě je jako obrovská, takže zabavit toho člověka asi není úplně jednoduchý a přemýšlíte nad tím. Já krátce pak dám slovo Kubovi. Ono v tom bude trošku víc. Ale my jsme od začátku vlastně chtěli přinést nějaký nový obsah. Přiznám se, že nás částečně i mě po těch 12 letech překvapilo, jak moc práce nám to nakonec vzalo, když jsme to měli rozplánovaný na několik měsíců. Zejména onboarding těch klubů a vůbec přijetí toho, aby jim to jako vysílali. A aby to zvládli, aby jsme tam vůbec plnili ten závazek toho, že tam dodáváme nějaký kvalitě, prostě ty zápasy a podobné věci, sestřihy a tak dále. A jednou z věcí, do kterých jsme ale chtěli investovat, ale investovali, bylo to, že jsme třeba získali zápasy nároďáků, který nikdy nebyly z ciziny jako v Čechách. A už vůbec ne s českým komentářem, protože prostě když hrajete RTčko a ve Švédsku, tak vždycky to bylo jenom na švédské platformě se švédským komentářem. A tady vlastně pořád ten florbal není na takový úrovni, že by Česká nebo někdo koupil jako práva. Takže my jsme ty práva museli koupit, protože to není tak, že by nám jenom někdo poslal. Ty práva museli koupit, museli jsme zařídit studia a komentátory a vytvořit třeba obsah kolem té repre. Stejně jako jsme takhle pomáhali klubům s obsahem kolem poháru mistrů, protože jsme vlastně koupili i práva nebo se nějaký finance získaly práva třeba ze zápasů Tatranu Bohemky ze Švýcarska a posadili komentátory, domluvili se a vlastně zkusili jsme do toho zainvestovat tímhle tím směrem. A plus jsme teda zainvestovali poměrně ve vysokých stovkách tisíc do toho, že jsme pomohli klubům s produkcí, protože jsme třeba poslali produkce do první ligy, do šenské soutěže a podobně, aby jsme jako zvedali ten content. Takže nakonec jsme se hodně teď soustředili na ten jako samotný obsah a přinést třeba tu repre a ty živý zápasy. Ale plánujeme to rozvíje dál a teďka dám asi slovo Kubovi, ať on řekne, jaký jsou jako plány. Jo, tam nutno říct, že ta platforma je pro nás jako obrovská výzva stran toho, co, jak s ní vlastně jako pracovat v oblasti toho obsahu, protože máme hodně vybudované sociální sítě a samozřejmě cílem u toho florbalu není to všechno zamknout zaplacenou bránu a vlastně ty věci jako neříkat ostatním. To znamená, trošičku s tím pracujeme, snažíme se třeba během mistrovství světa žen jsme zkoušeli některé formáty umístit jenom na platformu, ale vlastně do budoucna, od příští sezóny, bychom si myslím určitě chtěli pracovat víc, přinášet vlastně ty příběhy a budování těch hráčů jednotlivých a příběhů jejich vlastně přímo na tu videoplatformu plánujeme a to je teď jedna z velkých výzev, která je přede mnou, tak chceme zpracovat vlastně ten jakoby dokument z toho šampionátu 22 směrem k šampionátu 24. Vy víte, že jsme tam natáčeli vlastně s Lubošem spoustu materiálu a chceme to vlastně nějakým způsobem jakoby dát před šampionát 24 prostě jako pouták, aby ty lidi zažili nějaký příběh, který se odehrál a vlastně jsme trošičku skončili nějakým otazníčkem, který pak bude teda na vás, jakým způsobem ho dohrajeme a jak skončíme. Takže jsou nějaký koncepty, se kterými pracujeme, budeme chtít natáčet něco na superfinále, jako nějaký dokument, trošku lidi vzít do zákulisí, ale říkám, a říkal to teda hlavně Roman, hodně jsme chtěli, aby se to rozjelo po té florbalové stránce, já jsem strašně rád za tu repre, že prostě konečně můžeme ukázat tu reprezentaci českým fanouškům s českým komentářem a my si tam vlastně zkoušíme i další věci, dělali jsme třeba přestávkový rozhovory v rámci EFTček, jak Olek, tak vlastně vás. A je to zase nějaký obsah navíc, který přinášíme. A teď na další sezónu před náma bude ještě větší výzva v tom obsahu jako navíc. Určitě se budeme chtít bavit o nějakých hráčích, o příbězích jejich, tak jako to máme té komunikaci stejně. Ale myslím si, že tam je to pro nás jako velká výzva, kterou musíme ještě víc jako dopracovat. Teď jsem rád, že se platforma rozjela a my máme možnost si tam zase nějaký věci jako navíc vyzkoušet.
Mě k tomu napadá jeden dotaz, už ho tady teda držím dost dlouho, už to není úplně aktuální, ale zajímá mě, že vlastně dřív bejvalo, nebo dřív prostě byly všechny highlighty na YouTube a teď už jsou jenom nějaký určitý jako tak jednotky kusů a vlastně není to volně přístupné. Když to vezmu třeba ze své pozice, tak jsem třeba jako skrz ty highlighty vlastně měl pojem o té lize a vlastně mě to jako donutilo tu ligu sledovat. A teďka jak je nemám, tak třeba jako strašně ztrácím jakoby ten zájem o to. Tak proč ty highlighty vlastně nejsou jakoby všechny zadarmo, aby vlastně to ty lidi jako navnadilo jít na tu platformu? Ale na to já, však Romane, hned zareaguju. Oni jsou teda na YouTube a my na YouTube pořád ty highlighty dáváme. Ale ne všechny. Všechny. A dáváme tam všechny highlighty z ligy. Ne úplně hned na začátku. Na druhou stranu na té videoplatformě jsou taky zadarmo. A na videoplatformě není potřeba platit za to, aby se lidi koukali na highlighty. A tam tuším je nějaká hranice 5 minut, do kdy ty videa jsou zadarmo a vlastně všechny highlighty ze všech těch zápasů, ať už je to repre, nebo je to liga, tak zadarmo jsou. Je pravda, že třeba na YouTube ta jejich sledovanost byla výrazně vyšší a to je jeden z důvodů, proč třeba letos ještě držíme to, že to na ten YouTube všechno dohráváme a vlastně jsou tam ty highlighty jak z extraligy žen, tak vlastně ze superligy, tak z reprezentace. Pokud je teda máme, pokud máme práva na to vysílat ten zápas, tak jsou tam i highlighty z toho. Takže zatím jedeme na obě strany tak, aby to právě bylo volně přístupné vše. Ale má to nějaké zpoždění určitě, než, promiň Romane, ještě. Je, tam vždycky to bylo jako do nějakého prostě chvilku po zápase a teďka to má nějaké zpoždění, tak jestli tohle může Roman říct třeba. Jo, tak jak si Kuba, oni všechny dostupní jsou, je to jako součást toho, kterou jsme chtěli udržet. A nicméně ono je to, tak jak jsem říkal, jak pracujeme s Kubou a s těma soutěžima. My se snažíme nějak jako ovlivňovat i to, jak oni se chtějí prezentovat. A víte sami moc dobře z té české ligy, že jako každý klub tomu dává tu největší důležitost. V té oblasti jako sebeprezentace nebo prezentace toho sportu. Znáčí to bylo tak, že měli povinnost nahrát co nejrychleji ty věci na YouTube. A my jsme je tam odsaď jako přebírali. To znamená na klubový kanál. Dneska, když máme platformu, kde má být všechen obsah, protože vlastně nově na té platformě máme i všechny televizní zápasy, které tam jdou paralelně. Jelikož třeba Česká má geoblokaci a podobně, takže aby fakt i lidi do zahraničí viděli úplně všechno. To do té doby nebylo, ale jsme museli změnit jako naše díly s televizama kvůli tomu. Tak vlastně je to tak, že ty kluby mají povinnost nahrát to okamžitě na tu platformu. A my jim pak doporučujeme, nebo jsme to řešili, že by je jako fajn, když tak se to dávat na YouTube kanál, ale to je jako jejich volba, pokud s tím chtějí jako pracovat. To znamená, když to vezmu formy, ono je celá ta platforma samozřejmě nějaký jako střípek toho, jak chcem, aby Floorball byl prezentovaný. My určitě nechcem, aby zmizel za paywall. No to je Floorball furt jako moc malý a to určitě není ten cíl. A je potřeba se na to koukat komplexně, že furt máme prostě 20, přes 20 zápasů v televizi, z repre přes 30 na český. Teďka nově máme Sporty TV, která by mohla přinést 40 až 50 zápasů za sezónu, florbalových dalších. A do toho prostě jsme třeba uvolňovali jeden zápas jako za víkend, který byl zadaný za registrací. A chceme určitě volně highlighty, ať už pro to, co ty říkáš, aby by si to jakoby mohli na to kouknout, tak i proto, aby ať my nebo kluby mohli jako volně pracovat s tím obrazem z těch zápasů. Protože některý velký soutěže s tím mají problém. Že? Fotbal to má doteďka, že nemůžou prostě kluby ukazovat třeba si střihovou ze zápasu, protože ty práva jsou prodaný jinak. My naopak chceme budovat ten sport, chceme budovat ten jeho dosah, jenom vlastně je to určitý mix jako televizní prezentace, některých věcí, které budou třeba volně dostupné, ale pak i toho, že protože nejsme zatím ten fotbal a hokej, kdy dostaneš za ty práva ty peníze, ale my naopak za právo, za to, že jsme v televizi, platíme. Protože se jako podílíme na nákladech na ty televizní přenosy. Dlouhodobě Floorball do toho jako dává finance. Tak je to nějaký mix, který když vezmeš, tak do něj jdou jako roční miliony korun pro to, aby jsme byli dostatečně vidět zadarmo, ale aby jsme mohli i rozvíjet tu kvalitu těch streamů. A ono, ty tři soutěže dohromady, nějakých 700 zápasů, který musí uprodukovat za rok, to samozřejmě hodně do toho investují kluby, ale i my a musíš někde jako řešit, jak je to jako dlouhodobě udržitelný, aby jsme ten rozvoj. Já se tady hlásím ještě s jednou otázkou, taky držím už dlouho myšlenku. Napadlo mě, co na to říkají ostatní sporty, vlastně ty menší na tu platformu, že jste zavedli, jak to funguje, ozývají se, neozývají se, mají zájem, chtějí se na tom nějak podílet? Ozývají se jak florbaloví ostatní země,
naposledy Švýcaři, kteří hodně zvažujou a vlastně vyzvídali do posledních čísel, jestli do toho budou nebo ne, aby, protože se toho trošku bojí, ale vlastně mají v plánu zavést taky placenou platformu. A ptali se na to i Finové a Švédové na druhou stranu a plus všichni ostatní, jako ve florbale. A co se týká v Čechách, tak je to tady jak jako je to takový, že sledujou, ptají se a čekají. Protože sami jsou tak jako my, jo. Prostě ten basket jako říká, no furt to asi úplně ten produkt neváme, tak tam pak řeknete, jak to bude vypadat a my uvidíme, no. A jak to uděláme. Myslím si, že tak trošku jako vyčkávají, jestli schoříme nebo jestli budeme jako úspěšní a pak případně na to navážou. Já osobně si myslím, že v horizontu nějakých 3 až 5 let do toho budou stejně jako je to v zahraničí, nějakým způsobem. Co mám informace, a nějak jsme to řešili, tak teďka by to měl spustit baseball Čecha. Vlastně podobný prvek. No hejbal to řeší, že taky chci mít nějaký takovýhle prvek. Trošku nějaký vyťukávání proběhly s jinýma sportama. Volejbal to řeší taky. Takže ptaj se a čekaj. Protože na druhou stranu, když jsme zpátky u toho, vy jste teďka ve Švédsku, já jsem studoval před mnoha lety ve Finsku, tam je jako úplně standardní, že jakýkoliv obsah jako platí. A no, tam neexistuje skoro jako veřejnoprávnost ve svý podstatě, to, co máme my tady. A tohle v Čechách jako za první nebylo vůbec. Díky silný český televize historicky, vemte si fotbalová liga mistrů jenom pár let jakoby na placeným kanále. Jinak dřív byla na český zadarmo vždycky. A na druhé straně, kromě Hokejka TV, což dřív byla streamovací platforma Hokej, kde nebyly zápasy Soutučka. A teďka je taky, ale má jenom druhou jako ligu a níž, nebo jako šance ligu a níž. Tak neexistuje vlastně jakýkoliv jiný sport, který by měl placený obsah. Takže my nebojujeme jenom s tím, jestli někdo řeší i s fotbalem, jestli to správně nebo ne, nebo jestli zaplatí nebo nezaplatí. A bojuješ i s tím, že kulturně zatím Česká republika nemá tenhle ten princip jako vybudovaný. Teď teprve od covidu dál se to rozvíjí, že Nova buduje Vojo, Prima buduje nějakou svou platformu, že vlastně dostáváš se do těchto těch věcí, rozšířuje se Netflix, ale sportovně vlastně nemáš, kromě nás teďka a té Hokejky, která ale nemá tento obsah, nic. Takže vím, že do toho jde baseball, nebo mám info, že do toho má jít baseball a myslím si, že ještě další svazy to budou řešit, protože zvlášť, když nejseš tak obrovský, tak samozřejmě prostě vyprodukovávat ty věci v nějakém velkém množství kvalitě s tím, že prostě za ty práva ti nikdo nic nedá a za nějaký stovky zhlédnutí jako ani sponzoři nic nepřinesou, tak jako řešíš, jak to jakoby vlastně zlepšovat a jak na to najít nějaký prostředky a vybudovat. A co to zavedení vlastně na to Sporty.cz? Vy jste to říkali a trošku jste to nakousli. Takže to vlastně jde zase na další jakoby platformu, která není placená. Jak to jakoby plánujete, jestli je to, vidíte tam výhodu toho, že to budou mít všichni na jednom místě na té platformě, nebo je to, máte spolu nějaký deal? Jak to vlastně tohle řešíte, protože to, teďka jsem četl někde, že to bude vlastně 2 zápasy ze čtvrtfinále budou streamovaný. Jeden na Sporty.cz, jeden na ČT Sport, tak to už je vlastně půlka jako zadarmo, půlka někdo, že se to platí. Tak to může taky nějaká kolize, jak to řešíte? Je to tak. A vlastně Sporty TV vznikla, ono se hodně o tom diskutovalo. Už v létě měla vzniknout Prima Sport, se kterou jsme byli i v nějakém jednání. A vlastně chtěli vytvořit jako sportovní kanál Prima. Schválili to a pak to zase zrušili asi za týden. A takže to bylo takový jako mnoho měsíců, který jsme v tom utoupili všechny sporty jako Halloween, protože jsme tam měli být basketem, volejbalem, házenu. Ale víme o téhle ty iniciativy jsme taky věděli, protože zatím stojí Parinvest. S Parinvestem my máme ten projekt těch automatických kamer, které jsou dneska na nějakých 32 halách, jako florbalové v republice. Což mimo jiné, jako třeba tyhle ty kamery vyprodukovaly 1000 zápasů, kdy lodi z těchto těch soutěží pod první ligou dolů a z mládeží. To bylo do playoff přesně 5 streamů, ale to třeba jenom za listopad a prosinec 1200. Díky tady tomuhle projektu. Což jako samozřejmě taky enormně zvedá nějaký věci. Je logický, že když to někdo zaplatí, že to je taky placený, ale je to součást toho český fotbal TV. A v tom střípku Sporty TV pro nás je to další vysílatel, další možnost. Má to nějaký 3 hlavní body. První je to jakoby soukromá stanice, takže tam si dokážeme víc šáhnout na to, jakým způsobem tam fotbal bude prezentovaný a jaký zápasy, protože český asi vybírá a i ten obsah si drží hodně jako u sebe. Tady máš nějakou jakoby další možnost, jak s tím pracovat. To je jedna část a asi pak dám slovo Kubovi, protože on teďka s ním má hodně ve spojení. Druhá část, je tam jednoznačně dohoda, že tam podpoříme ženský sport. A to znamená, my víme, že tam budeme pravidelně ukazovat ženskou soutěž.
a máme plán nejenom ukazovat LiveSport Superligu, ale i ukazovat Česek Stolek v nějakém poměru, který jako vidíme. Takže poprvé v historii získají ženy víc než třeba jeden, dva zápasy v televizi ku superfinále a finále poháru. Ale můžeme nějak rozvíjet i tuhle tu složku, která je jako důležitá. A ta třetí část je taková, že i s nima je dohoda, že všechny zápasy jsou na naší platformě. To znamená vlastně ten člověk, který si to u nás zaplatí, tak má fakt úplně všechno a jednou, kdo to vysílá, protože ty zápasy jsou živě jako jedný, ať už z český, anebo z Sport TV, u nás na platformě. A samozřejmě díky tomuhle získávají zase nějaký mix, jednou oni kolem toho budou dělat studia, nějaký další obsah, takže získáváš nějaký jako nadhodnotu. V druhé části samozřejmě to znamená, že přestože i my se na tom zase nějakým způsobem podílíme, ale jako ty podmínky jsou výrazně jiný než na český, tak získáme třeba 50 extrémně kvalitních zápasů za sezónu, který třeba znova do toho systému nepřímo přitříme, ať už klubový produkce nebo nějaký věci, kdy můžeš jako vědět, že máš pak dobrý obsah. A to do toho jako celý hudá. Samozřejmě to může mít nějaký vliv, ale chceme pořád budovat ten zásah florbou, chceme mít kvalitní věci a tohle máme jako další krok na té cestě. Takže produkčně si to... Takže produkčně si to Sporty TV řeší samo a kopíruje se, a vy máte ale jako vlastně práva na to vysílat. Je to tak práva má vždycky český florbal a je to o tom, jak je jako s nima naloží co nejlepším zájmu. A vlastně je to tak, že oni výměnu za práva ty věci budou produkovat a k tomu nějaký studia a další věci. Takže v tu chvilku produkce takovou jako zajišťují Sporty TV. A možná, Kubo, jestli mě doplníš kolem toho obsahu nějaký věci. No a tam pro nás vlastně velkou výhodou je, že vlastně Jirka Kalemba, který to tam má teď na starosti stran obsahu, tak vlastně jsme teď hodně ve častém a velkém kontaktu. Musím říct, že Start Sporty TV je pro nás jako náročný, protože se snažíme jim hodně pomoct i s tím, jak některé věci mají vypadat. Ale v tom já vidím vlastně obrovskou výhodu, protože máme možnost jim vlastně dodat témata, která chceme zvedat, máme možnost jim dodat ten obsah do přestávek. Teď třeba se Sporty TV a s Jirkou jsme si včera právě volali, že bychom něco ze superfinále udělali, třeba nějaký dokument ze zákulisí a tak dále, což je pro nás prostě fajn. Takže teď nás to stojí hodně práce, hodně koordinace s nima, ale myslím si, že to je fajn investice, jak zase fanouškům přinést obsah, který děláme my i s Českou televizí třeba. Během mistrovství světa jsme vlastně dodávali do přestávky různý materiály, teď vlastně od holek ze Singapuru i vlastně ze Švýcarska a to je fajn během toho šampionátu, ale my najednou budeme tuto možnost mít vlastně v podstatě pořád během toho roku do Sporty TV a zase to dává větší možnost propagovat některé věci, některé hráče, některé hráčky a v tom vidím jako velkou výhodu do budoucna u té Sporty TV. Ale já jenom to možná doplním. Tam je ještě jedna věc. My tím, že dokážeme rozplánovat zápasy, což věřím na tu příští sezónu. Tak vlastně je nově změna. My jsme historicky garantovali v Superlize všem týmům, že budou mít jeden domácí zápas, pokud budou mít ten zájem. Což je pro ně třeba klíčový pro ty kluby či partnerský. A ve chvíli, kdy se Česká vybírá, tak už letos vlastně to bylo tak, že 3 nebo 4 týmy ten zápas té televize neměli a ty český. A to samozřejmě ovlivňuje i tu sílu těch klubů v marketingové oblasti. Tímhle tím to můžeme vrátit zpátky do hry, protože jsme schopni se dohodnout, že budeš mít jedný nebo druhý jako volný přístupní televizi přenos a tím pádem dokážem těm klubům pomoct třeba, aby oni zase tohle mohli přinést a pracovat s tím v té své jako oblasti marketingové a komunikační. Takže i to je samozřejmě nějaká výhoda toho ekosystému, protože pořád jedním těch našich klubů je pomáhat té lize těm klubům. Celým tomu florbalu, aby byl vidět, aby se zvedal. Takže v tom vnímám, že to je nějaký střípek a my samozřejmě musíme v té cestě potom držet to, že všechno je na té platformě, dlouhodobě pak bude chtít víc pracovat ideálně s nějakou personalizací a s nějakým rozvojem, ale na druhé straně musíme taky držet to prostředí, aby pomáhlo těm klubům růst, protože když oni vyrostou, tak vyroste celý florbal a hlavně rostou i možnosti a podmínky pak pro ty hráče. Takže to je ten náš úkol, který se tím snažíme taky jako sledovat. Fíňo, neslyšíme tě, jestli chceš něco říct. A jestli to nefunguje, tak to vezmu. Mě ještě vlastně napadá, vy jste hodně mluvili o tom, že investujete, jako, že to je fakt prostě jako investice časová, finanční, kde se to vlastně jako vrátí? Nebo kde, jak řešíte tu udržitelnost, jestli vám to dává sílu
k partnerům, nebo protože jsem pochopil, že ty jako čísla nejsou zatím tak obří, aby to bylo jako skvělý, plus to přerozdělujete mezi ty kluby, jak jste říkali, tak kde se to vlastně českému florbalu vrací a jak je nastavena jako nějaký ta business stránka, jestli můžeš nějaký procenta třeba říct, nebo konkrétní čísla asi neočekávám. I když by byly fajn, samozřejmě. Kde se to vrátí? Ale vrátí se to v tom, že ten sport pořád poroste a má potenciál, na který musíme jako neustále pracovat. Furt je florbal 30 let a snažíme se vykoukat na to, co dělá basket, hokej, volejbal, házená, kterým je 110, 120 a 130 a podobně. A tohle samozřejmě. Florbal v nějaký fázi se snaží dohnat a v nějaký ho nemůže dohnat, protože podívejte se do hledišť. A my víme, že cílovka florbalu je do 40 let a děti prostě pod 18 rodičů. A kdokoliv jiný je prostě vázaný osobním vztahem, že to buď zakládal a hrál, anebo tam má dítě, nebo prostě vnuka, vnučku, pravnuka, pravnučku a podobně. A to znamená, pořád je to o tom, že máme kam růst a co jakoby dohánět v nějaký fázi. Druhá věc je, že tu cestu už jsme ušli jako obrovskou, ale na druhé straně tady nebojíš s basketem, s volejbalem, jenom s cenu, s hokejem, s fotbalem, pověď s volným časem lidí, z toho, co můžou jako dělat. Proto se tady bavíme, že najednou porovnáváš jako platformu s Netflixem. Ale jako vlastně my bojujeme volný čas a ať už jestli ten člověk má jít na 3 hodiny na zápas, nebo si ho na půl hodiny pustit na nějaký platformě, tak je to nějaká volba toho, že ty musí být dostatečně atraktivní pro to, aby oni si řekli, jo, je to florbal. A kdybychom nic nedělali, tak nás ten celý svět jako převálcuje. Ať už ten svět sportovní, tak ale ten svět jako mediálně volnočasový, protože ty děti dneska hrajou hry, mají online prostředí, mají streamery, mají influencery, vás, super, pokud budou florbaloví influenceři. A vlastně jako orientují se podle toho, co je jako baví a těch možností, že budeš sledovat jenom to, co tě baví. Dneska máš jako obrovský množství. A vlastně pokud ten florbal a ono celý sport nebude tam, kde ty lidi jsou, nebude je zasahovat, nebude se s nima snažit jako na ně vykukovat a nebude lepší, nebude jim dodávat ten obsah takový formě, jaký jako chtějí, nebude jim přinášet nějaký příběhy nebo jako zajímavost, tak to bude mít strašně složitý. Ano, protože pak zůstane jenom u té jako skupinky těch nejhardcore jako lidí, kteří to jako mají strašně rádi. Ale je otázka, jestli to stačí pro to, aby ten sport třeba rostl nějaký poloprofesionální a profesionální úrovně. A to si myslím, že zatím nestačí a že právě proto, abys mohl být větší, aby získal víc peněz na chody klubu, což potřebuješ podporu v Čechách z měst, z krajů, tak tam rozhodně ještě nejsme oproti basketu, volejbalu a těmhle těm. S tím asi tak můžeme jako rovnat. Nemůžeme se rovnat s fotbalem z hokeje tuhle chvíli. A vlastně z tohohle důvodu do toho furt jako vydeš. A promiň jenom poslední, Filipe, když se to vrátí, ale vrací se to teďka těma, vrací se to už teď, ten první rok se to vrací. My klubům dáváme 70% z toho, co zůstane v florbalu, přerozdělujeme mezi kluby z té platformy. To znamená, je tam nějaká část vázaná na akvizici fanoušků, když ten člověk jakoby řekne, hele, já jsem přišel sledovat Bohemku, tak je vlastně z těch procent, co jde pro kluby, tak je 75% vázaných na tu akviziční část a 25% do nějakého takzvaného produkčního rozpočtu, kde dáváme tyhle ty finance a pak podle kvality těch produkcí to rozdělujeme ten, který do té produkce investuje jako by víc, tak mají nějaký body a za to rozdělujeme. To je nějaký systém prvního roku, který se možná do budoucna změní. Budeme hledat, jak víc motivovat to, aby se i ty kluby, ty lidi jako snažili tomu pomoct a říct, je to dobrý, jo, jako by je nainvestovat i do toho obsahu, protože pak se ty finance vlastně vrátí 70% zpátky do těch klubů, té platformy. Z těch partnerů, kdybychom nerostli, tak nepodepíšem třeba nikdy k ženám ČES, kdyby v nás neviděl potenciál. To je poprvé v historii partner ženského florbalu. Viceport nám dal nějakou důvěru na 5 let, za roky budeme obhajovat, na druhé straně máš najednou titulára superfinále a podobné věci, na tomhle se to ukazuje. Ukazuje se to na tom, že jsme jediný neolympijský sport mezi top 30 sporty prioritizovaný v České republice. A tam poměřuje sportovní úspěšnost, zájem lidí a nějakou členskou základnu. A v těchto těch třech věcech jako se ukazuje, že jsme na nějaký za mě správné cestě. Na druhé straně té práce nás pořád čeká jako strašně moc, pokud chceme být nějaký etablovaný, sledovaný sport, který dokáže vytvořit podmínky. A když se přesně tady tam bavíme, myslíte, nebo co je ten hlavní bod pro to, aby se zvýšila sledovanost? Samozřejmě to je strašně komplexní otázka, ale je to spíš jako
přesně nějaká subpropagace jako hráčů, že prostě jsou to nějaký hvězdy v fotovkách, nebo je to zvyšování kvality toho produktu, ať jsou to streamy, nebo něco takového. Co myslíte, že je vlastně ten hlavní bod, aby se ta sledovanost jako zvyšovala? Asi spíš Boro pro tady to bych řekl, ten, to má ten blížší kontakt. Ale to je asi spojený se vším, co říkáš. Ono to není jako jedna věc, která by to ukazovala. Prostě ta kvalita je důležitá. Lidi chtějí kvalitu, když si za ní platí. Prostě a tak to máme asi všichni, že očekáváme, že když si za něco zaplatíme, takže prostě dostaneme full kvalitu, přenos na několik kamer. Já musím říct, že v tomhle si kluby zaslouží pochvalu. Hlavně ty, kteří na tom opravdu pracují, protože prostě už jsou kluby, který dělají studia předzápasová, mají spolu komentátora, dělají ten přestávkový program. A to je jedna z věcí, která mě u toho zápasu může udržet. A druhá věc, a ty jsi to taky zmínil, určitě jsou to ty hvězdy. My se v rámci českého florbalu snažíme budovat z hráčů hvězdy, tak, abychom je ukazovali. Ukazujeme ty, který prostě si myslím, že mají jak tu florbalovou kvalitu, tak třeba i to, že propagují prostě věci, který dávají smysl, snažíte se, no, to jste jako i vy tři samozřejmě nějakým způsobem pomoct těm hráčům, každý to dělá nějak jako svým způsobem, ale prostě já věřím tomu, že pokud v tomhle tom budeme pracovat a budeme v tom pracovat dobře a postupně ty hráče začne sledovat víc a víc lidí, tak najednou i ten florbal bude sledovat víc lidí, protože je bude zajímat, jak hrajou ty jejich oblíbení hráči. Jo. Prostě vždycky, když pak v Česku máme nějakou akci, nějaký EFTčko, tak za poslední vlastně dvě akce, které jsme tady měli, vlastně Chlapi v Hradci Králové, tak tam bylo vyprodáno jako rychle. A i ženský v Ústí, když porazili vlastně Švédsko, tak je tam hnala v podstatě skoro vyprodaná hala, obrovský počet fanoušků, který jako ty holky z toho mají zážitek. A ty jdou i na ty konkrétní hráčky. My tady budeme šampionát 25, ženský, obrovská šance, jak prostě zvednout individuality, na který se může chodit. Takže podle mě to je jako spojení. Potřebuješ mít kvalitu. Můžeme, a to bych tady asi úplně nerozváděl, se bavit i o tom, že florbal možná bude muset dělat nějaký změny pravidel, aby byl atraktivnější, je to nějaká věc, která se řeší, vy jste si sami vyzkoušeli vlastně na kvalifikaci a na světových hrách, hrát vlastně 3x15, a to se teď zase od toho nějakým způsobem upustilo, byl tam vlastně i menší počet hráčů, tak aby vlastně vždycky v uvozovkách ta myšlenka je, aby hráli ty nejlepší, ale To úplně nejde za náma, nebo to si nemyslím, že je z té naší oblasti. A já za sebe říkám prostě kvalita přenosů a budování těch hráčů a hráček, tak aby ty lidi je chtěli sledovat třeba nejenom v tom zápase, ale aby konzumovali ten obsah i na těch sítích. No a tady ten obsah vlastně budování těch hráčů, to plánujete dělat vy vlastní produkcí nebo skrze kluby? Protože rozumím tomu, že chceš vybudovat takový hráče, ale ve chvíli, kdy ho vybuduješ jako vlastně český florbal, tak ho potřebuješ udržovat nějak, že jo? Samozřejmě on by měl podávat nějaký výkony, ale to, že ho zpromuješ před MSL, on tam nějak zahraje a pak vlastně pod něm slehne zem, tak je to jako vlastně trošku k ničemu, ne? Hele, takhle kdyby to bylo, tak určitě. Já teda doufám, že takovýmhle způsobem to jako neděláme, že bychom o těch hráčích mluvili jenom před mistrovstvím světa. My se snažíme sledovat prostě ty příběhy těch hráčů vlastně po celou tu sezonu. Tak jako vlastně pracuješ s tím, koho dáváš na billboardy, protože máme kampaně, teď vlastně díky Bigboardu jsme měli kampaň před šampionátem ženských, máme kampaň před superfinále, budeme dělat kampaň před šampionátem chlapů a tak dále. A samozřejmě je to kombinace tří stran, je to český florbal, který má největší moc v tom smyslu, že má největší počet fanoušků, je to ten hráč sám, protože já, když budu chtít s hráčem vybudovat obrovskou hvězdu a on na to nebude, tak z něj možná někoho vybuduju, ale určitě to nebude tak obrovská hvězda, jako by mohl být, kdyby na tom pracoval on sám. A je to ten klub, který pro vás často může vytvořit ten materiál, a se kterým ten hráč může pracovat. Prostě asi i vy sami víte, že pokud byste chtěli pracovat s fotkama, s videama a nikdo by vám je neudělal, a teď se nebudeme bavit o tom, že pár lidí si může dovolit třeba to, že má vlastně o kameramana a natáčí ho jako při zápase. Ale když to nemáte a ten klub vám to neposkytne, tak. Prostě to nepůjde. Takže podle mě to je kombinace tady těch tří stran a ano, je to práce na celou sezónu, na celý rok. Není to jako jenom ohledně mistrovství světa, ale na tom šampionátu se to nejvíc ukáže, protože prostě Anička Brucháčková, ona to teda nemá moc ráda a zatím se to jako učí v tom jako chodit a být vidět, ale to, co ukázala i florbalově na mistrovství světa, jí prostě pomohlo k tomu, že teď je opravdu jedna z těch jako nejznámějších hráček v Česku a se blíží se šampionát domácí a ona tam za tu hvězdu nějakou bude. A naším úkolem je jí v tom pomoct, ale zároveň zajistit, aby to nesemlalo.
Mně se líbí, jak jsi řekl, i v florbalově, že to je přesně tak, že je to zní, jak kdyby to bylo až jako na druhý kolej trošku. Vím, že ty tady to konverci nemáš úplně rád, ale možná to trochu klidně rozvěď. Hele, to není na druhý kolej samozřejmě, to jsou zase ty spojené nádoby prostě. Víš, jako potřebuješ mít ten florbal a potřebuješ mít i to, že se dokážeš jako od sebe prezentovat, no a podle mě tím, že máš florbal, to je důležitý, tak ti to ty lidi víc uvěřej. Ale dokážeš to i bez toho, prostě. Ale já to toho, já jenom, zase nešli, tam je jedna věc, kluci, podle mě ten florbal sám, ještě jako sám musí vlastně říkat, že je dobrý. My, a nevím, jestli to je český povaz, nebo je v té florbalové skupině, nebo komunitě, máme, a vnímám to tak, jako jsme hodně sebekritický. Což je dobře, protože vždycky jakoby konstruktivní kritika posouvá a to ví, že my si všechno čteme a víme spoustu jiných věcí, než které se jenom objeví v profilech a věcích a podobně. Ale na druhé straně je vlastně škoda to i u té platformy, kdy ty máš vlastně k tomu klubu, máš tam ty hráče a když ti bude, a teď řeknu, nemám to změřený, ale dobrý, když bude půlka lidí vystupovat, že to je vlastně blbost těch, kteří to hrajou, nebo těch klubů, kteří tam fungují, no tak jako, když ti budu říkat, že je kravina něco, jako tvůj, já nevím, blízký mi kamarád nebo trenér, když bude říkat, že je něco blbost, no tak to přece nepůjdeš dělat, já tě jako umíňu. A my si v tomhle úplně nevěříme, občas mi přijde, jo. To je to stejný, se bavíme o ticketingu na zápasech a podobně, tak jako se bojíme, jestli nám to lidi za to dají nějaký finance a tak dál. Vlastně myslím si, že ten chlorbal by si mohl víc věřit, protože dělá dobrou práci na té klubové úrovni, dělá dobrou práci. A vlastně jako obecně věřím, že jsme ten sport, který se snaží se posouvat. A k tomhle jako si myslím, že ta sledovanost může víc vednout. Protože vlastně pak nabavuješ ty komunity těch jednotlivců, těch hráčů a ono jedna věc jsou věci, druhá věc je osobnosti. Ty na tým ligový úrovni můžeš budovat osobnost prostě v Pardubicích, v Liberci, ale ona to nebude celou republikála nebo celou florbová hýzda, ale bude to ten člověk, na kterýho bude chodit ten klub. A to je super přeci, že jo. Takhle to mají ty ostatní. A ty potřebuješ vykukovat z té florbalové bubliny a potřebuješ koukat do těch komunit a prostě nějaký jako zasahovat a říkat, jo, ale podsleduj mě, ono je to jako dobrý. Tady ten florbal má nějakou jako prezentaci, ale hlavně má tu kvalitu sportovně. Je samozřejmě pořád to sportovnictvo a sportovnice florbal zve spoustu. Má jako vlastně jako obrovská množství práce v klube. To, jakým způsobem se připravujete, na jaký úrovni jste, je úplně někde jiné, než to bylo před x lety. To, co jste tady říkali v florbalově, samozřejmě, že je vždycky dobrý mít jako a klíčový tam, kde vy jste a ovlivňovat ty lidi jsou ty, kteří budou dobrý v tom florbalu a ten sport je ten jeho naprostý základ. Ale v dnešní době pak, když chceš budovat pak nějaký poloprofesionální nebo do budoucna stát možná i profesionální podmínky, tak musíš mít ten sport spojený s tím, že o tobě nikdo ví, aby vlastně si budoval ten zájem, který ti pak má přinést ty podmínky zpátky na to, aby jsi mohl být teda ten poloprofesionál. Ale samozřejmě nesmím to na konci odstínit to kvalitní přípravu a ten sportovní proces. Ale je to s ním jako 100% spojený. OK. A když se teda ještě vrátíme těm přenosům nebo k nějakému tomu zkvalitnění, tak vlastně jakou mají vůli jako kluby zlepšovat ten produkt, který oni jako přinášejí, protože když se třeba podíváme do Švédska, kde hrajeme my, tak ty přenosy jsou dražší zkrátka a ta kvalita je jako úplně někde jinde a nevidím vlastně jako vůli těch klubů zlepšovat tu kvalitu, aby prostě zlepšovali ten vlastní produkt. Tak jestli je to vlastně čistě jako z vaší strany, nebo jestli ty kluby prostě cítí, že musí jako prostě zlepšovat tu kvalitu a třeba do toho investovat vlastní prostředky. Počkej, a myslíš kvalitu jako, že to je kvalitně jinde jako v dobrým ve Švédsku? Ne, právě že špatně. Jo, tak aby to vyznělo, já to souhlasím, že ve Švédsku je prostě jedna kamera, lidi za to platí, jen kolik to je, 600 v přepočtu, a je to prostě jedna kamera, je tam komentátor a vlastně jako žádný pořádný prostřih a kolikrát tam ani není vidět, že jestli to byl gol, protože ten jeden úhel ti to jako neukáže. Takže vlastně v tom jako dáváme kredit, když jsme se o tom bavili s video, jak se budeme ptát, tak jakože vlastně je to levnější, je to lepší a lidi na to stejně nadávají. Jako a ve Švédsku je to horší, dražší a jsou za to rádi a ještě chodí lidi jako na zápasy a tak no, takže na to pak navazuje samozřejmě další otázka, ale... A není tam ta vůle těch klubů to zlepšovat, že ve těm klubům je to vlastně jako jedno, protože tam je to zaštiťuje nějaká prostě organizace pro všechny a nic víc. Jestli Jožo k tomu ještě něco třeba doplní? No, já si myslím, že právě narážíš na to, že ti lidi tam chodí a je o to ten veřejný zájem.
tím pádem oni nemají jako potřebu to někam dál posouvat a řešit tady ty přenosy. Protože ty lidi tam prostě většinou v těch klubech prostě přijdou a ta návštěvnost je větší, veřejně se to vnímá jinak. Ale rozhodně v Česku je to ten trend určitě lepší a souhlasím, že to Švédsko tápe a ten český fotbal obecně možná jako na to Švédsko hodně tlačí, když si to oni nepřipouští. No a zpátky k otázce teda, jestli je ta, jak byla ta otázka, Fidio? Jestli ty kluby chtějí? Jestli ty kluby chtějí vlastně sami zlepšovat tu kvalitu, nebo je to čistě z vaší strany? Určitě to není jenom z naší strany. Je to tak, že spousta klubů chce zlepšovat tu kvalitu sama a už začali dřív, ještě než byly placený přenosy, tak měli nějaký studio a dělali navíc kamer a podobně. A na druhé straně jsou i kluby, který to berou jako nutný zlo, nebo je to vlastně nezajímavé, protože to je jenom vlastně ta naše, že český klub ale někam tlačí, protože oni by řešili jenom ten sport. Ale když se vrátím zpátky, pokud budeš hrát prostě ten sport před 90 lidma, tak je strašně těžký si potom jako vyvojovat a získávat ty prostředky, ať už veřejní nebo soukromí na to, že chceš teda z těch účastníků toho sportu dělat nějaký poloprofíky a profíky. Takže to z tohohle pohledu naše role a my samozřejmě ale tlačíme, ano, řeknu, že tlačíme a snažíme se nastavovat ten posun a udržet ho, protože se cítíme zodpovědný za to, jak ten produkt, jak ta liga vypadá. A z mnoha pohledů, já když budu mluvit za tu mojí oblast, za to marketingu je komunikační, takže snažíme se postupně pořád posouvat dál, tak, aby to bylo zvládnutelné pro nás i pro ty kluby. A no, vlastně náš úkol má být udržet nějaký minimální standard. Snažíme nastavovat nějaký standard. Ty ambicioznější by ty standardy chtěly být víc logicky, protože cítí, že do toho sami investují a táhnou třeba tu hodnotu toho produktu, protože se snaží víc komunikovat nebo dávají tomu větší péči. Ty méně ambiciozní by zase radši viděli, aby ten standard byl úplně minimální, by s tím měl práci. Takže vždycky to tak máš jako rozdělený a náš úkol je najít nějaký jako vlastně rozumný a hlídat teda potom, hlídat to, že nějakým způsobem dodržuješ tyhle ty standardy, aby se ten produkt rozvíjel. A za mě jedna z věcí, které jako hodně posunulo v poslední době, jsou komentátoři a tam jako klobouk do klubu, protože prostě má to chyby, samozřejmě není to jednoduchý, ale oni nejsou. Oni se fotbal se jako vykovává, stejně jako spoustu jiných věcí. A je skvělý, že ty kluby hledají prostě i samozřejmě na úrovni částečně toho tlaku, ale že jako najdou ty lidi a je potřeba s nimi mít trpělivost. No. A my se snažíme s nimi pracovat, Kuba v tom teďka jakoby dělá nějaké kroky, ale je vůbec skvělý, že fotbal najednou dokázal vygenerovat množství komentátorů. Sorry, vlastně 3 roky zpátky jsme neměli komentátor. A když si jako představíš přenos jenom se zvukem a s komentátorem, tak to je jako ohromný rozdíl. Je to jedna z těch věcí, který dělá jako první krok. Druhý krok je za mě to, že potřebuješ mít nějaký prostředí, ukazovat ty věci druhých úhlů a tak dál. Já osobně si myslím, že ten standard do budoucna, aby byl zvládnutelný, má být jako minimálně 1+2. Že když dáš dneska v dnešní době 2 statické kamery za bránou, můžeš ty prostřihat, aby si měl jako dobrý gol, se střihá podobně, tak je to aspoň nějaký minimum, který bychom měli jako zvládat. Potom třeba se rozvíjet dál, ale nikam to jako dostat, aby se pak dokázal tomu člověkovi. A ono dneska je to na přenosu, ale samozřejmě ideálně, bohužel na tom ta česká infrastruktura zatím není i v hale, že? Aby s těm lidem, těm fanouškům v té hale dokázal být opakovaný záběr. Protože jako kolikrát, když jsem někde na zápase a podíváš se, mineš ten gol, nebo zrovna ho nevidíš. A říkáš, jo, ale já tady vlastně mám obrazovku, na který bych se podíval. A znovu jsme u toho, v jakých různých sportech je to standard a všechno, takže myslím si, že kluby se snaží určitě, ale je to nějaká jejich část a pak máš vždycky část, která na to nemá takový fokus, když to řeknu, a vůbec působem. Já jenom, jestli bych mohl zareagovat ještě na to, co říkal Pepča, o tom, že vlastně v tom Švédsku ty lidi chodí a tím pádem ty kluby na sobě nemají takovej ten tlak. Tak to je třeba jakoby věc, kterou já jsem hrozně rád a nám je to teda často vyčítaný, podle mě, stran klubů a dalších jakoby stran. Toho, že my vlastně se snažíme pořád posouvat, i když ten standard v tu chvíli je možná jako v pohodě. A já si myslím, že to je trošku nebezpečí, který to Švédsko jakoby může jednou pak zažít, protože pořád ano, Švédsko je napřed některých věcech. Myslím si, že marketingově ale ne. A pokud usnou na bavřínech a budou si říkat, že vlastně všechno dělají dobře a není potřeba se posouvat, tak je to jednou jako dojede.
A přestože je to jako těžký a občas slyšíme, že se snažíme jako předbíhat dobu a že možná jsme předběhli marketingově ten sport, tak si myslím, že právě to, že to děláme a že se snažíme ty věci posouvat, a to není jenom jako u nás o marketingu, já si myslím, že na českém florbale to takhle jako se snažíme mít jako nějakou filozofii, tak že to je ta cesta, kterou jako český florbal chceme jednou být mistr světa, protože ty věci uděláme všechny dohromady a ty kroky spojíme k tomu, že prostě my všechny složky tady na českém florbale a i vy jako hráči se snažíte pořád posouvat, prostě dokážeme být lepší, než jsme nějak, v nějaký chvíli byli. Takže to si myslím, že jsou i ty kroky, které jako děláme, a to, na co ty Švédové můžou v nějaký rovině třeba dojet, protože prostě dlouho byly nejlepší, ty Finové vlastně začaly ohrožovat a najednou jsme tam skočili my jako Češi. A myslím si, že to pro ně může být těžký, i když si to nepřiznají, tak to, že Tatran letos vyhrál pohár mistrů, to, že jsme skončili se stříbrný na mistrovství světa 22, to, že máme dvojnásobný mistr světa v juniorech a teď juniorky, já věřím tomu a budu jim držet palce, aby třeba byli první ženský tým, který vyhraje mistrovství světa letos. Tak to jsou prostě reální věci, které my díky tomu, co jsme tady roztáhli a roztlačili ten vlak, tak prostě za pár let je můžeme klidně přejet díky tomu, že na sebe ten tlak vytváří. Já už souhlasím, že vyjde, vydávané. Jenom já do toho rychle vstoupím, ještě jednou věcí, bylo by jako fantastický florbal, jak chuť být samozřejmě u nás a na to jako sport, který si lidi rádi zahrají. A tam je hra, hraje ho spousta lidí. A my vlastně potřebujeme, aby jsme se snažili tenhle ty lidi jako překlonit do toho, že ho sledují častěji a pravidelně. Aby to právě podporovalo pak na konci i ten jako elitní produkt toho florbalu, který s tým vlastně jako vznikne. A to je jakoby práce, kterou musíme naučit, protože nebylo zvykem před 20 ani furt to ještě není takový, jako před 20 lety chodit jako na florbal, tak jako se chodí na jiný sport. A vlastně to jsou takové ty prvky, které do toho musíme dostat. A když se dostaneme do toho, že dneska v té době, kdy každý chodí s telefonem, natáčí všemožné věci, tak by si třeba i ty mladí hráči nebo z těch nižších soutěží vlastně mohli, že dneska, kdyby vznikne video, vystřihnout třeba svůj gol a někam opustit, tak tě vlastně obvinuješ tu svou sociální skupinu a říkáš jí, on tady chod ten florbal někde jako je a vlastně ho ty lidi jako baví a sledujou a tím buduješ vlastně tu nějakou pozici v té společnosti, kterou věřím, že můžeme mít lepší a pak postupně zaplnit jak ty ale ty na druhé straně. Jak jsem říkal, boje strašně s tím volným časem těch lidí, že potřebuje vlastně je to těch dneska sítích a všude jim to vlastně zásobovat, aby si nevypadl z toho jejich zorného pole a z toho pole toho zájmu. Jinak máš problém, že prostě bude fajn si ho plácnout, ale nebude zvyklý si lidi ho jako sledovat, což brání tomu rozvoji pak na tom top. A je to právě ten problém, který teďka řešíte jako nejvíc, jak dostat vlastně ty lidi do těch hal? Protože mi přijde, že se to neustále jako omílá furt dokola a je to asi ten první point, který je i ten největší problém prostě. Dostat ty lidi do hal, aby tam bylo prostě po každé 500 lidí. Samozřejmě narážíme na nějakou zase infrastrukturu těch hal v Čechách, že nejsou ty haly. Ale jak tohle vlastně uchopit, aby ti lidi chodili do té haly? Už to tady vlastně několikrát padlo, nějak to omíláme, ale jaké jsou vlastně ty body nebo stěžení věty? Máme ještě 2 hodinky, jo? Dobře. Ale kdybych to úplně 100% věděl a uměl to přenést, tak si myslím, že bych byl ještě fantastičnější, než je celý florbal teďka. Ale snažíme se s těma klubama o tom mluvit. Nemám na to univerzální odpověď, protože řeší to všechny sporty, i ty nejlepší na světě. Řeší to i ty nejlepší soutěže, jako NHL, NBA, NFL, jak dostat lidi na stadion, a že jim nikde chodí a nikde nechodí. Pořád musíš prostě budovat takzvaný značku. Ty musíš furt prostě budovat ten svůj klub, ty své příběhy a tak dál. A jak ty lidi dostat do hal? A určitě mají kluby velkou nevýhodu v té infrastruktuře, protože to, když srovnáte se Švédskem, tak to jako bohužel ta hala v tom hraje jako velkou roli. A nejenom ta hala jako do sportovním zázemí, který je první ta důležitá část pro to fungování toho klubu, ale v tom jako diváckém komfortu. Jak se tam dostanu, jestli tam zaparkuju, jestli si sednu, jestli má obrovku, jestli si tam dám něco k jídlu a tak dál. A vlastně ty to pak porovnáváš stejně, jako porovnáváš platformu s Netflixem, tak to porovnáváš zážitek na florbale s kinem třeba. A jaký komfort vlastně získáš, co za to máš, za ty svoje finance, ale hlavně za ten svůj čas, který do toho dáš. To znamená, pořád musíš budovat hodně ten zážitek, protože vždycky tam budou chodit ty lidi za tím sportem,
zatím ty fanoušci, kteří se jdou podívat na ten sport a ty nevíš, jestli prohraješ 7-1 a vyhraješ 3-0 a bude to 1-1, bude to bavit, nebude to bavit. Když budete vyhrávat, bude chodit o 30% plus minus víc, když ne, tak o 30% míň. To je takový jako plus minus pravidlo, který platí napříč na sportovu a napříč celou jako země koumí skoro. Pokud máš nějaký jako dlouhodobý vybudovaný vztah s těma ponožkama, že to vyprodají, když jsi poslední nebo pátý. A je nutný pořád vlastně řešit ty důvody, proč mají ty lidi přijít. A to je skrz to. Lákáš na ty hráče, nebo vytváříš nějaký příběh, nějakou rivalitu. Případně vytváříš ten komfort v té hale, proč tam máš tedy dorazit, že je to tam jako fajn, že tam prostě strávíš příjemný odpoledne i třeba s dětma, protože pořád ta naše jako cílovka je jiná, takže orientovat se na tyhle ty skupiny. A nebo že prostě s kamarádama vyrazíš na fotbal. Nevyrazíš do hospody, nevyrazíš na fotbal, na... ale jdeš na fotbal. Je to takový tvůj jako by součást tvýho sociálního života. A k tomu se dělají různý projektové zápasy, anebo buduješ prostě tu značku, případně ty osobnosti a ty příběhy, aby teda ty lidi měli důvod přijít. A na rovinu nikdo nepřijde, nebo jako málo kdo přijde 15krát za sezónu. Spíš jako počítej, že ty lidi se ti tam otočí 6krát, 7krát, 8krát, pokud to nejsou ty příjmy jako rodiče a přítelkyně samozřejmě. Tak ty potřebuješ vybudovat to, aby tyhle ty lidi se tam dostal prostě víckrát za sezónu, ať oni si tam otočí a jsou zvyklí chodit. Pak toho odskodíš v těch top zápasech v playoffu, no. Ale chybí ti ty 50-tníci, 60-tníci, 70-tníci, který chodí s tím, že si sednout na ten fotbal a basketbol jim. My zatím ještě nemáme a proto musíš budovat s těma, co máš, nebo s těma, co ten fotbal trošku znají. A není to třeba trošku čas pro mě, že povídej? Nejde vidět, že nad tím přemýšlíš, Romane, takže díky za to, pojď mi. Mě jenom zajímá, samozřejmě to blbá otázka trošku, ale vlastně jako jestli to není trochu kontraproduktivní, že vlastně zvyšujete tu kvalitu toho streamu, prostě teda už je fakt jako na totálně pytlých úrovni a ty lidi prostě už jako ztrácejí tu motivaci vlastně jít do těch hal, taky samozřejmě pořád omývaný téma. Tak jak vlastně řešíte tady to, že vlastně když budete pořád zkvalitňovat ten stream, tak možná i trochu omezíte ty lidi, kteří nejsou úplně jako core fanoušci fotbalu, tak radši zůstanou doma a kouknou se na ten super stream ze tří kamer a s opakovanýma záběrama. Kuba, jak jsi demluvil, nebo? No, to je na Roman. Ne, to Roman. Pardon, ale tohle jsme slyšeli hodně často u některých jako argument, proč nechtěli investovat, když to bylo zadarmo. Proč ty lidi pak zůstanou doma a koukají na to. Takže ten, když je to placený a říkají nám to ty stejný lidi, tak vlastně nevím, co by úplně od nich mělo být správně. A nicméně, ale myslím si, že není. Protože ten rozdíl, ty potřebuješ důvod, proč se sebrat a jít do té haly. A je to to stejné, co tě donutí ta nějaký koncert, donutí tě do kina, nepočkat si na to, až to přijde na Netflixu a podobně. To znamená, ta práce dostat toho člověka do té haly je trošku jiná, je to opravdu o té atmosféře, je to o tom, jak se tam cítí, proč jsou ty důvody, aby tam bylo jako živě, když si to jako pustil. Druhá věc je, ve chvíli, kdy to máš placený, a tak samozřejmě odpadá taková ta věc, jako jednak si to pustím, když si myslím, že to je jako dostupný, přestože ty lidi to samozřejmě dodávají s těma produktama. Třetí věc je, na tohleto záleží, jaká je cena toho, jako taky do té haly. Ale nemyslím si, že to je kontraproduktivní. Prostě pokud chci, aby ten člověk přišel do té haly a my se tohle snažíme dělat super finále, tak taky ho můžeš vidět v televizi. Taky můžeš vidět ten fotbal jako v televizi a hokej, ale vlastně z nějakého důvodu, ať už třeba atmosféry nebo toho filma, bejt u toho, často chceš tam jako jít, koupit si ten lístek a dorazit tam. A vlastně je to o tom vytváření těch důvodů, proč máš přijít to vidět naživo. Ať už sportovně, protože to tam vidíš úplně jiný rozměr než na tom streamu, tak kvůli třeba těm emocím, anebo kvůli té atmosféře, kvůli tomu zážitku. A do té haly buduješ ten zážitek, mimo tu halu buduješ tím, že prostě ty lidi, kteří tam z jakýhokoliv důvodu časovního, toho, že jsou na druhém konci republiky a fandějí ti, nebo fandějí tomu týmu, který za tobou přijel, protože pořád nám tady nejezdí stovky fanoušků jako kotle na venkovní zápasy, že jo. A tak vlastně pro ně dáváš tu dostupnost toho florbalu, že si můžou podívat na ten svůj oblíbený tým, na ten svůj oblíbený hráče, hráčku. A ve třetí fázi, když máš kvalitní stream, no tak pak si z něj můžeš udělat kvalitní sestřih, můžeš z něj vystřihnout ten gol, můžeš z toho tvořit ty příběhy na těch sítích a dostávat se k tomu publiku, který ti nedá víc než 30 vteřin. Nebude se koukat 2 hodiny na zápas, a nebo tam nepřijde. A potřebuješ vlastně pořád rozplétat to, že vlastně naším cílem v té komunikaci v tom marketingu je, aby vlastně ty se na ten florbal narážel ve svých různých částí života, různých platformách a chtěl furt budovat prostě to, hele, on tady je. A
A já se teda pustím ten jeden jediný gól, který vy jste dali, a nepustím si ani celý sestřík, ani vůbec váš celý zápas. Takže je to takový jako mix toho, a pak se tomu marketing bude říkat, ten fanouškovský jako trištíř, kdy se snažíš celý mít dostat do toho, aby aspoň nějak ten fotbal trefoval a pak jít zpátky, aby přišli do té haly, aby si koupili ten místek, aby aspoň sledovali třeba mistrovství nebo superfinále a tak dále dostávat je do toho, aby s tím sportem něco víc interagovali. A pak buď byli jeho fanoušci, nebo mu pomohli, nebo na něj dali svoje dítě za dalších 10 let. Tak jako nikdy nejkončící proces. A vy jste zmiňovali ještě, nebo Romane, ty jsi zmiňoval NBA, NFL a tak. A já jsem se vzpomněl, když jsem koukal teďka na Lakers nedávno, nebo to bylo v létě, já jsem koukal na Lakers, jak začínali vlastně celý The Legacy. A bylo to spíš o té organizaci, než o těch hráčích, tak on tam jako první zavedl vlastně roztleskávačky. A bavil se hodně o tom, jak vlastně zpříjemnit ten zážitek, jak to udělat. Já chápu, že opakovačka, že jo, tyhle ty věci, ale bavili jsme se o té infrastruktuře, o tom, že tam asi jako nevystavíš kostku, nedáš tam jako na Uni prostě velkou obrazovku, tak který ty, protože ještě jako proč se ptám, je, že já nejsem asi úplně ideální fanoušek, že jo, já tam jdu jakoby na hokej a koukám se na to, jak hrajou takticky prostě, nebo na fotbal, jak se pohybuje jedenáctka prostě a na florbal, jak tam, kde jsou proběhy a tak, že jo. Ale jak tomu běžnému fanouškovi teda, co udělat za ty konkrétní kroky? A jestli tam mít popcorn zadarmo, nebo rozleskávačky, nebo tam házet trika, a nebo jako co tam udělat teda, aby to bylo to jako super, protože vlastně doma na gauči není to lepší. Jo, často je samozřejmě, to je to s tím čím jako bojujem. A základní poučka by měla být pro všechny marketingy, že nejsi svý fanoušek. To znamená, nesmíš to hodnotit podle toho, co chceš ty, ale musíš vědět, co chtějí ty lidi. A což si myslím, že samozřejmě nevíme úplně všichni. My si částečně děláme jako různý průzkumy, ale my chceme právě zavést i ve florbale trošku jako větší systém od léta a do budoucna, který by měl víc jakoby pomoct vydat nějaký data, pomoct nám i pomoct těm klubům, aby jako rozuměli tomu, protože když pak posloucháš jakýkoliv tyhle ty rozvinutý organizace, tak základ je poznejte ty lidi a být, jako má to vědět, co oni chtějí, co oni očekávají a to se jim snažte dál. A vlastně v tomhle tom, když řeknu konkrétní kroky, samozřejmě bylo by fajn mít obrazovky, ale myslím si, že tahle ta cesta bude jako delší. Já si myslím, že nějaký minimální základ je to, že se jako zajímáš o tu, správně by to mělo být o tu jakoby cestu toho člověka na ten zápas, nevím, tu neuvnitř, ale toho jako, má tam kde zaparkovat, má se tam jak dostat, říkáš mu to dobrý, ale teď nějak přijde, tak už nějak hlavní vchod vypadá. Je tam buď stolek, který ti někdo utrhne nějaký lístek a nezajímá tě, nebo to nějak vypadá, máš nějaký ticketing na místa, to znamená, můžeš si vlastně koupit dopředu to nejlepší místo a vědět, že si sedneš tam, kam chceš, aby si užil ten sport. A nebo čekáš, jestli zrovna přišlo nic lidí, nebo nepřišlo, nebo stojí za sloupem a podobné věci. I tohle jako ovlivňuje nějaký prvek, protože jsou lidi, kteří chtějí mít svůj komfortní stej. A spoléhat se na to, že musím být ale 3/4 hodiny před zápasem, abych seděl na středu. To je další čas, který do toho musím dát. A pak je to o nějakých věcech toho, že se snažíš pracovat s tou atmosférou na úrovni nějaký DJ základ, dobrý speaker, který tě jako vtáhne, řekne ti ty věci, informace, může ti dát nějakou nadhodnotu, děláš tam nějakou soutěž, nevím, nějakou malou loterii, vtáhneš ty lidi do toho, vlastně vytváříš jim jakýsi jako zážitek, takže tohle jsou podle mě nějaký jako úplně základy, který občas furt si myslím, že jako nezvládáme. A snažit se ty lidi do toho jako vtáhnout tímhle tím způsobem, že opravdu pak se snažíš vytvořit pro ně nějakou jakoby na zábavu. Myslím si, že to vlastně chybí nám trošku atmosféra v rámci fanklubu. Vlastně nemáme tolik tu atmosféru ještě. Na druhé straně že je důležitý, aby se florbal udržel prvek toho, že je jako čistý sport a bezpečný prostředí. Abych jako nerád, aby převzal tohle od fotbalu nebo od hokeje, protože to je naše ohromná jako výhoda pro všechny ty lidi, že jako jít na fotbal s jakýmakoliv dětma a ligma je jako bezpečný a je to v pohodě. Tohle si myslím, že si musíme jako strážit, ale samozřejmě je lepší, když týhle někdo fladí, než když je úplný ticho. To znamená, jaký věci na podporu té atmosféry. S těma bys měl pracovat, aby si zvodnes tu atmosféru a to dítě někdo se snažil do toho ptát. A to jsou takový pro mě jako základní prvky a pak už je to různý, protože já si dovedu představit a řeším do skubová, může to být místo dneska, jak už se fotbal posouvá, kam chceš jít, tam máš dětský koutek a dáš tam děti a můžeš se potkat s nějakýma kamarádama, jako bejtbalma, spoluhráčema. Těma klubama prošlo strašně množství lidí, to znamená, může to být tak, že
budu zvát vybraný týmy, tady Pepču pozvu do Rožnova a nás raz jeho jako junioru prostě, aby se tam potkal a vytvořím nějak jakoby možnosti toho, jak se tam lidi mají potkávat a pracovat s tímhletou jakoby s tím rodím přesahem, protože vlastně na konci z toho udělat za mě místo, kde se lidi chtějí potkat kvůli atmosféře a kvůli lidem, kde tam chodí. To si myslím, že je takový jako dlouhodobý cíl, který pak funguje, a protože ty prostě samozřejmě, když ho budeš dělat dlouho, tak ti v těch jako různých generacích vždycky nechá nějaký množství lidí, kteří tam budou chodit pravidelně a v těch generacích budeš mít, dneska je máš jednu, dvě, až jich budeš mít 5, 6, za 30, 40 let, tak se nebavíme o tom, jestli chodí na fotbal 150 dní, bude chodit těch 5 do ty haly. Ale musíš si to jako odpracovat a mít ten důvod. A jestli třeba Kuba může říct, že Kuba je přece jenom asi víc z terénu než ty Romané, třeba nějaký konkrétní jako příklady inspirace, co dělat na těch zápasech, jako přesně z příkladu RFL, NBA, NHL, je to samozřejmě úplně jiný sport, tak jestli může říct třeba něco z terénu, takhle příklad. Ale ono částečně samozřejmě se můžeš inspirovat, jak tady v těchto z těch jakoby úplně top soutěžích. Ono stačí třeba, kdo byl na mistrovství světa v hokeji nebo na nějaký podobný akci, kde opravdu prostě se vlastně bavíš jako celou dobu. A v podstatě každý přerušení koukáš na kostku, sleduješ, co tam je za srandu, čekáš, kde vyskočí nějaký blázen, který tady Florian na mistrovství světa 2018 sypal na lidi popcorn prostě a víte, že na superfinále se snažíme pracovat hodně s tím, aby byl doprovodný program prostě v okolí, vlastně jak Fíďa, tak Laniš vlastně tam měli podpisovku loni a zasekali jste nám vlastně celý ten koridor, protože tam prostě byly desítky až stovky lidí, kteří chtěli podpis vás jako vlastně florbalistů. A to je ten content, který si musí uvědomit ty kluby, ale já dám vlastně jako jednoduchý příklad i prostě v té naší lize florbalový, kde samozřejmě Sparta disponuje super arénou, kde umí dělat vlastně dobrou atmosféru. Ale třeba i Chodov, který za mě v těch minulých sezónách prostě nebyl na takový úrovni, tak teď třeba jenom, a teď to jako řeknu, takhle blbý zhasnutí, ale na začátek a nějaký zajímavý nástup a to, že tam běhají nějaký světla, tak už ve mně zanechá úplně jiný dojem, než když jsem na Chodově byl prostě 2 roky zpátky a tam to bylo celou dobu jako úplně stejný a vlastně mě to vůbec nebavilo. Takže podle mě ten florbal se musí inspirovat i tady v těch maličkostech, jako to, že prostě nastupuju a je tam nějaký základní kouř, jako to, že tam zhasnu, jako to, že vyvolám prostě to, že lidi si rozsvítějí mobily a dělají to hezký. Tak to jsou takové maličkosti, kterýma ten zážitek z té haly můžeš jakoby posunout. A pak už jenom hledáš takový ty jako detaily navíc. Prostě to, že máš fakt dobrý přestávkový program, dostaneš tam ty lidi, máš tam něco navíc, můžeš si koupit merch, můžeš si prostě tady zastřílet na branku, můžeš něco vyhrát, můžeš se s někým potkat. To už jsou takový detaily navíc, ale i taková ta jako blbost toho, že prostě třeba zhasneš, máš tam nějaký světelný efekt, tak podle mě má nějaký jako dělá to na tebe nějaký dojem. Najednou z toho máš jako úplně jiný pocit, jo. I zvuk, když máš prostě dobrý zvuk, máš tam dobrýho moderátora, který tě přivítá. Už to na mě najednou jako působí jinak, než když prostě přijdu na zápas a tam někdo hodí buly a pak mi jenom řeknou, že někdo dal gol, což jsem stejně viděl. Takže myslím si, že se nemusíme inspirovat, jako super inspirovat se v těch top soutěžích, ale zatím si myslím, že florbalový kluby se můžou inspirovat i tím jako základem, podle mě. Roman se podle mě trochu lagnul, takže Roman to asi nedoplní. Ej. Já jsem se chtěl ještě tady zeptat rychle, jakože mimo rekord, jak jsme na tom s tím časem? Hele, to musí říct ten Roman, který se teď zasek, jakoby. Já jsem v pohodě, Roman měl mít nějakou zkusku, ale on to asi zvládne. Případně já ho tady budu tlumočit teď. No, to by bylo teď dobrý vědět, jestli teda ještě můžeme házet, nebo už to musíme katnout. Hele, za ním zejdu vedle do zase. se jako rozdělili, aby jsme každý byli jinde, ale... Jasně, no, já vidím, počkej, tady. Ne, hele, teď tam bude, ty vole, dvakrát Roman, to bude těžké. Ah, dobrý, už je tam jenom jedno. Dobrý, ptali jsme se tady, Kuby, na čas, jestli končíme, nebo jak to vypadá? Můžeme ještě pokračovat. Ještě chvilku. Pokud vás už moc jsem neutopil v myšlenkách, tak ještě můžeme pokračovat. Ne, určitě dáme si teďka trochu spekulativní okýnko a vlastně to jsou, co jsou jaký budoucí projekty, nebo vlastně teďka vyšlo to Sport TV, ale nějaký jako čistě český florbal projekty, jestli nějaký můžete třeba prozradit, nebo kam se budete ubírat v budoucnu, do jakého odvětví zase třeba. Tak mám Jakubu.
No jasně, ježiš, tam máš takových věcí. Hele, kam se budeme ubírat? Já si myslím, že pořád vlastně naše důležitá věc je podporovat kluby, aby bylo lepší, protože ten sport se dělá v klubech samozřejmě. A je dobře, že se nám extrémně zvedla kvalita té sportovní složky na posledních letech. Čehož jste produktem vy, čehož jsou produktem na ukázky úspěchy juniorských reprezentací, teďka těch seniorských. A myslím si, že i ta kvalita těch soutěží a obecně jako florbou se zvedá. A samozřejmě jsme sportovní svaz, jsme sport. Důležitý je, aby ten sport se rozvíjel. A podle mě hrozně důležitý, aby furt ty lidi bavil. A i s těma top se bavíš o tom, že důležitá je ta masa pro to, aby z toho mohl pak na vrcholu jako generovat ty top lidi. A to je spojený s tím zájmem. A z těch projektů, my bychom samozřejmě rádi spustili novou aplikaci na novou sezónu, protože víme, že tahle ta současná má jako velký rezervy a už před nějakou dobu jsme ukončili její rozvoj a vývoj, protože to tenkrát byl klíčový projekt T-Mobile a T-Mobile to vlastně měl jako aktivační věc, kterou jsme sice s ním celou vymysleli, ale oni to vlastně celý platili, ať už vývoj nebo provoz. A dovedete si představit zjedit něco pro T-Mobile pro podmínky Flutbol není úplně jako jednoduchý. Takže a vzhledem k tomu, že ta apka jsme o ní věděli, že potřebuje rozvinout, tak museli jsme hledat nějaké cesty a teď se jako buduje nová a já doufám, že bude hotová na startu příští sezónu, protože to máme jako klíčový prvek právě i pro tu naši cílovku a pro všechny věci. A víme to a to vždycky tak jako zavíráme oči a mrzí nás, že to jako nefunguje, ale prostě ta investice, kterou jsme do toho museli dát, je vlastně bohužel pro Flotbal v tuhle chvíli jako nedává smysl. Takže jsme se rozhodli cestou vývoje nové aplikace a chtělo bychom, aby prostě příští sezón měl český fotbal novou aplikaci. To je jedna z věcí a měla by právě podporovat ty věci, o kterých se bavíme, už je nějaká ta interakce a prvky. A pak je takový obrovský projekt, který já ještě nemám veřejně odkomunikovaný a úplně tak já ho tak tady spíš zmíním a nechte se překvapit. Doufujeme, že bude fajn, bychom chtěli vybudovat nebo budujeme a vlastně jako ekosystém Florno ID, což je něco, co asi znáte samozřejmě někde. My už ho dlouho máme, vlastně Florval hová, protože všichni, co jsou členové, tak mají svoje unikátní číslo ve FISu. Ale my to chceme trošku nic rozšířit o tom, co jsme tady mluvili. Chceme vybudovat prostě ekosystém Florval ID. Bude to trvat podle mě několik let, než to celý jako v různých věcech zvládneme, ale rád bych, aby jsme už příští sezónu představili jeho nějaký první části. A naším cílem má být jako dlouhodobě pomoct lidem zjednodušit tu interakci s fotbalem, na úrovni toho přihlašování do různých jako služeb nebo nástrojů. Na druhé straně díky tomu pomoct těm lidem mít o nich nějaké informace, které může využít, aby jsme jim víc personalizovali obsah, protože si bavíte o tom fanouškovství, tak je samozřejmě pro ty lidi a o těch jako osobnostech, tak je pro ně zajímavý, když budou vědět, kdy hraje ta repre najednou, nebo když hraje ten jejich oblíbený tým, a ne, že se hraje liga, ale že se hraje ten jejich konkrétní zápas, nebo ten jejich konkrétní hráč a podobně. A tohle to celý bychom chtěli zlepšit k tomu, aby jsme dokázali s těmi lidmi lépe komunikovat, si být víc a informací, který je zajímavý. Plus můj cíl je, že bychom tohle chtěli vybudovat jako první sport, jako na úrovni sportu, nebo na úrovni klubu. A rád bych, aby potom kluby k tomu měli přístup a mohli tam právě pracovat s tím svým segmentem. Protože když dneska někdo zaškrtne, že fandí Bohemce a v aplikaci českého florbalu, tak vlastně to nikdo, jednak ani my to nevíme vlastně, kdo to konkrétně je, ale ani ta Bohemka to není. A on to může být člověk z druhého konce republiky. A samozřejmě dobrý, aby my jsme tam dokázali pomoct tomhle, vytvořili nástroj, kde ty kluby mohli prostě opečovávat tu svůj fanouškovskou základnu, která může být větší než jenom jejich členské sekce a komunity těch lidí, kteří jsou zrovna teď v klubu. A samozřejmě, jestli se bude dařit tomu sportu růst, tak tohle by měla být jeho součást. A to je jakoby velký projekt, který x let může trvat. A já věřím, že by měl pomoct fotbalu klubu jako růst, mít argumenty pro to, jak se zvyšovat, pro práci s těma fanouškama, pro práci k lidí, pro argumenty na městech, pro partnery, jo, když máš nějaký přílenou segmentaci a tak dále. A snad se nám to podaří, no, protože samozřejmě je to jako velká věc, která, když bychom ji zvládli na úrovni sportu a chceme to celý odpracovat, tak by pak mělo benefitovat ty kluby. To jsou takové asi jako největší věci a rozvíje platformu rozhodně. První rok byl takový, že jsme rádi, že jsme to odvysílali a zvládli. Ukázal nám spoustu věcí, do kterých se musí poučit.
A už jenom třeba to, že třeba některý ty předplatní možná budeme nabízet trošku jinak. My jsme těm lidem, kteří si platí předplatní, třeba i dali přednostní nákup vstupenek na superfinále. Na trošičku víc jim ukázat, že se v něj budeme chtít stát, že to není jenom to zaplať za přednost, ale my si těch lidí chce vážit a to může projevit nějakou lidíru, taky bych zase někde přinést nějakou jako hodnotu. Těmhle lidem jako ukázat, že zaplatit si třeba platformu není jenom o tom, že koukáš na zápasy Superligy, ale že třeba dostaneš možnost prostě mít nějaký přednostní věci nebo nějaké další možnosti a tohle jako rozvíjet, mám jako důležitý, včetně té mediální jako prezentace. To jsou takový střípky, myslím, že bychom se mohli jako povídat dál, myslím, že český fotbal je furt ambiciozní a tomu to může nějaký highlight. OK. Jestli k tomu klidně Boro ještě nějaké doplnění? Nebo? Hele, určitě to souhlasím s tím, čím, co říkal Roman, co se týká nějakých jako velkých věcí, které nás čekají, tak já, co se týká komunikace, tak já bych chtěl hodně brát lidi víc a víc do zákulisí těch věcí, které děláme, ať je to superfinále, ať je to repre, mluvil jsem tady o tom dokumentu, víte, že s váma na té repre děláme hodně věcí, kdy se snažíme vtáhnout toho člověka prostě až k vám, protože já věřím tomu, že díky tomu pořád jsme florbal ten sport těch lidí, kteří jsou fajn, kteří jsou v sobě fair a já chci ukázat, že i ty reprezentanti a reprezentantky tohle to vlastně mezi sebou mají, takže hledat prostě nové cesty, jak oslovit to publikum a přinést jim něco zajímavého. No a velká věc je mistrovství světa 2025, no, který prostě je ženský šampionát, téma ženského sportu je vlastně teď silnější a silnější, určitě jste chtěli ve fotbale, hokej, vlastně prostě silný příběhy, velká sledovanost a my chceme prostě vytěžit z toho co nejvíc, chceme, aby se zapojilo co nejvíc holek do florbalu novej, chceme, aby ta síla toho tý holčičí části ve florbale vlastně stále rostla. My kromě toho, že brzo budeme představovat identitu, kterou teď vlastně připravujeme, to, jak ten šampionát bude vypadat, logo a nějaký claim, tak chceme vedle toho spustit i platformu celkově pro ženský sport. Chceme, aby to bylo něco, co neskončí šampionátem 25, ale aby šampionát 25 byl start, který vlastně nám pomůže se o ten florbal těch holek a hráček prostě starat a vlastně udělat, využít ten boom. Takže to teď vnímám komunikačně jako jednu z velkých věcí, o kterou se tady vlastně budeme starat a doplnil bych to ještě k tomu, co vlastně říkal Roman. My jsme to tady, tohle už je super a dal bych poslední otázku, která bude možná taková trochu víc, možná inspirativní pro někoho, když nevím, jestli Roman k ní má úplně něco konkrétně, ale bude určitě a to je nějaký, jak zlepšit sebe prezentaci hráčů, když se prostě, co bys jim poradil, když jsme tady mluvili, že hráči se mají prodat, tak jak bys jim poradil, jak by to měli dělat? Rád si poslechnu oba dva názory. Ty začít, Roman. Fajn. Hele, co se týká tý sebeprezentace hráčů, pro nás je to obrovský téma, nebo hlavně pro mě. A je to velký téma v rámci českého florbalu. Byla to vlastně jedna z věcí, se kterou jsem přicházel. Když jsem se vracel po šampionátu vlastně 2018, tak jsem 2020 se vracel na český florbal, na tu pozici, na který jsem teď. A jedno z témat bylo právě pomoc hráčům s tou sebeprezentací a s tím, že vlastně jsme i u té repre, což dřív nebývalo a prostě přímo vlastně moc to ovlivnit z toho, jak ty hráči pracují nebo ne. A my se snažíme tady s tím tématem pracovat i v rámci kempu talentované mládeže, kde já jsem vlastně loni objel všechny kempy, respektive všechny kempy jednou, aby každá kategorie prostě dostala nějakou základní přednášku o tom, co dělat a co nedělat a jakým způsobem to funguje nebo nefunguje. Ale za mě ta základní rada je být autentický a dělat ty věci tak, jak to cítíte vy sami. Jo. Vy tři jste jedni asi ze tří, jako, nebo jedni z těch nejvíc influencerů ve florbale, těch zatím, jako co vlastně máme. Samozřejmě jsou tady další a každý z vás to děláte úplně jinak. Jo. Prostě každý z vás si našel tu svoji cestu toho, čemu věří. A za mě to je ten základ. Dělejte to, čemu vy věříte. Protože prostě bez toho, když se budete stavět do nějaký pózy, nebo když budete chtít dělat něco, co nejste, tak vás to nebude bavit. A prostě to, aby vás to bavilo a to, abyste se prezentovali v tom, čem vy se cítíte jako silný, je podle mě ten základ z toho, abyste mohli být úspěšní. A já věřím tomu, že jste si tohle z toho jako našli. Já vím, že s Pepčou třeba jsme si okolo toho několikrát volali, když prostě do toho chtěl jako začít šlapat, nebo chtěl to jako změnit a vlastně ta Pepova identita je teď jako výrazná. Prostě každý chápe ten směr, kterým Pepa se snaží komunikovat. Věřím tomu, že on tomu věří, protože ho znám a vím, že takové je. A ty lidi to baví, protože je autentický, anebo to dobře hraje. Ale ne, je autentický. A je to samozřejmě i o tom využívat
ty materiály, které k tomu máte. To znamená, nebát se si pak říct třeba v tom klubu o ty fotky, protože některý je nedávají veřejně, o nějaký videa, prostě teď F-Liga s ním třeba začala pracovat, kluci ve Finsku ten materiál mají a tak dále. Ale těch rad je jako hodně, je to ne nějaký větší webinář, který občas máme, ale za mě, abych to shrnul tu základní radu, tak je to ta autenticita a to, aby vás to bavilo. Aby to prostě byla ta zábava toho, že vy sdílíte s těma lidma ty věci. Jo, a každý si v tom musí najít to svoje, protože prostě kdyby na to bylo jednoduché pravidlo, tak máme prostě 10 stejných lidí, kteří dělají to stejné a takhle to prostě nejde. Je doplnit, Romane, kdybyste. Já u toho seš tady ty na českého povolá, já musím říct, že vnímám, že díky Kubovi a jeho práci se jako enormně tohle jako posunulo, plus se jako výrazně zlepšil ten vztah mezi reprezentacemi a českým fotbalem minimálně na té jako marketingové komunikační úrovni, protože ono to má být o tom si vzájemně jako pomáhat a jsme pro tu pomoc, nejenom proto, aby jsme využili toho, že mistrovství je jako ta akce, která vždycky přesahuje ten rámec toho sportu, ale aby jsme vůbec to nic jako chápili, že to je nějaká dlouhodobá spolupráce. To je podobně jako s těma klubama, někdy to dejí vysvětlit, někdy hůř. Ale samozřejmě na to navážu u těch hráčů. Pořád je to důležitý to, co jsem tady říkal několikrát, snažit se jakoby vystupovat mimo tu svoji bublinu, anebo ovlivovat tu svoji sociální bublinu. A ono může být buď menší, protože tě sleduje 50 nejbližších kamarádů, anebo to jsou tisíce lidí. A každý hráč, každá hráčka, když minimálně dá vědět o tom, že hraje zápas, tak se nějak podílí jakoby na tom, že ty lidi můžou třeba sledovat. To znamená divit se, že klub toho udělá málo a na nás přišli 50 lidí, když proto ani ty hráči jako neinvestují, tak taky není podle mě nějakou cesta. Ale musí to být o nějakým jako souznění toho, že se snažím o tom nějak třeba mluvit a dneska ta síla těch individuálních skrze ty sociální sítě je veliká, vlastně každý může nějak se na tom podílet. Nesmí to být to hlavní, nesmí to přerušit samotnou sportovní činnost, ale jako tak jak říkal Kuba, bejte autenticky, ale vlastně bejte toho součástí, uvědomovat si, že jsme toho součástí vlastně jako všichni. A je důležitý, že když vy pozvete lidi na svůj zápas, tak to prostě má nějakou sílu a často i jinou, nevím, když to udělá klub a rozhodně, když to udělá nějaká asociace, to je vždycky samozřejmě ještě pro ty lidi jako vzdálení. Oni si pak navazují ty osobní vztahy s těma jako jednotlivce třeba a ten trend je v tomhle jasný. Takže podílet se na tom, nebát se toho a říct si o radu. Podle mě jako od toho pak jsou tady ty kluby, případně nějaký lidi v kabině a eventuálně snažíme se nějakou osvětu šířit my tady skrze klubu. Takže asi jestli k tomuhle kluci ještě doplněj, protože mají oba uče svůj autentický styl, tak myslím, že tady se uče bude hodit názor i nás třeba, tak jestli k tomu něco, Aniš? No, asi hlavně tak ono to nejde o tom to pušovat, no, takže když mě to baví a cítím, že to chci dělat, tak si v tom, tak to hlavně začít, jakože já mám pocit, že hodně lidí třeba přemýšlí nad tím, jak to dělat a inspiruje se od nějakých větších lidí a znám to ze své zkušenosti, kde už mají nějaký systém a jsou na to navyklí a přesně ty návyky, které mají v tom vytváření toho obsahu a pro sebe prezentaci, tak jako se musí vybudovat, no, tak jako všechno, takže hlavně začít a jako netlačit do ničeho, když to nechci dělat, no, takže začít prostě od mala a sdílet přesně ty storíčka klubový a přesdělovat to, že hraju. A postupně, jako samozřejmě nejlepší je mluvit do kamery, že jo, a být se nejbližším spojením s tím lidma, ale ne všemu je to příjemný, takže hlavně začít a postupně to budovat, no. A samozřejmě potvrzuju slova Jakuby, tak Romana. Pepo, ty to máš teďka čerstvější, tak můžeš. No, já vlastně nevím, co k tomu říct, protože všechno tady zaznělo a mluvili jste všichni parádně, ale jo, ten první krok, s čím mám ještě já vlastně problém, vůbec jako začít a tvořit vlastně nějaké věci, protože těch myšlenek, co mám třeba v hlavě, je X, ale pak to provést do té skutečnosti, udělat to, sami víte, jak prostě trvá se stříhat jenom nějaké blbé reelsko, do toho dát správně tu myšlenku s nějakým textem, aby to oslovilo ty lidi, do toho cílit na ten Instagram nebo na ty sítě s nějakýma algoritmama a s takovýma věcma je prostě práce, která zatím nejde vidět. Takže jo, velká inspirace třeba tady Ladimír, který to dělá skvěle, který vlastně se vytvořil i nějakou síť lidí, kteří mu s tím pomáhají, takže to je jako velký vzor i pro nějaký jako český fotbal. Nebo český fotbal mu s tím asi pomáhá. Ale jo, v těch sítích je určitě velká síla a čím víc nás to bude dělat, tak tím to pak může zase přivést různých lidí
různých firm třeba, různých sponzorů, bude to oslovovat tu širší komunitu, takže určitě bych tohle nepodceňoval. Sám s tím pracuju, bojuju, chci, nechci, takže je to složitější a jo, zaznělo tady úplně všechno. Nevím vlastně, jestli ještě tady budeme něco navazovat, nebo pomalu jdeme do finiše, jak to vidíte. Já nevím, jestli Fidě, k tomu máš něco, ty máš taky jako svůj styl, že jo? Já se tady k tomu vyjadřuju nerad, ale jak říkám, řekli jste tady spoustu věcí, spoustu věcí souhlasím, ale jak říkám, mám na to svůj pohled a svůj styl, ale samozřejmě se o to taky snažím, ale můžu říct třeba příklad teďka, jak Laníš vydával video, jasně, že jsem florbalista, něco, prostě trend teďka, tak jsem třeba týden nebo dva zpátky přemýšlel, že prostě, hele, třeba bych to mohl udělat, prostě, jakože by mě to možná by to bylo vtipný. Reálně jsem si napsal prostě ty věci na papír, že třeba prostě tohle bych tam mohl říct, a prostě jsem to nebyl jakoby schopný jít udělat, a pak to prostě vydal Laníš a já říkám, ty, kdybys to udělal, tak můžeš mít prostě 500 000 na Rýsku, jako má Laníš. Já jsem si to schválně, jsem si to našel, je to Lanížovo nejsledovanější Rusko. Takže jako prostě je to jenom o tom, jak říkají kluci, je to o tom začít a prostě mít ty koule vlastně jako něco udělat. Já je třeba ještě jako úplně nemám, takže se nemusíte určitě bát. Ale určitě bych tady ti já ještě povídat. Sorry, já to ještě doplním a možná k vám dvou teda, ale možná samozřejmě i jako k víc lidem, takže častokrát se ten člověk bojí ty svý nejbližší jakoby bubliny, že jo, nebo těch nejbližších kamarádů, který ho znají nějak bez těch sítí. Ale když jsem třeba přišel někam jakoby do zahraničí, tak ani slovo o tom nepadlo, jakože jsem tam prostě přišel do šatny, Laníš dělá prostě sítě, je to součást jeho a vůbec nikdo to nehodnotil, že jo. Takže kolikrát ten první krok je kvůli těm nejbližším, který jakoby samozřejmě budou plivat, nadávat a zažil jsem si to taky, ale je to o tom, chci říct, ty benefity a ty rizika, které to jsou. A druhá věc je teda ještě plánování. To myslím, to mě napadlo tak u Pepy, že si fakt jenom naplánovat prostě jen do kalendáře nebo na papír, klidně se tam vyplivat ty nápady a prostě si říct, OK, tady mám prostě tady ty nápady a aby to nebylo tak, že se stresuješ z toho, že musíš něco vydat, protože si dlouho nic nevydal, ale se to dělá třeba v jeden den, že jo, tak no. A, takže plánování a ten první krok a nebát se toho souzení. Třeba bohemácký šatny, že jo, tam si dokážu představit, že to může být docela ostrý. Jo, tak občas to může být, ale myslím, že jako začíná jako hlavně u sebe samýho, až pak je jako nějaká bublina, ale to je samozřejmě téma na něco jiného. Já bych rád hrozně poděkoval tady klukům, který dneska to bylo fakt hodně zajímavý a myslím, že spousta lidí z toho dostane nějaký vhled, tak jestli třeba kluci můžou dát nějaký slovo na závěr a já jsem hrozně rád, že jsme se tady takhle dneska sešli. Začneme třeba od Kuby. A, tak jo, já moc díky za pozvání. Bylo to hrozně fajn a já jsem rád, že skrz tu platformu můžeme předat i nějaký myšlenky takhle vlastně neformálně a autenticky. Ono je to jiný, když pak něco prezentujeme na tiskové konferenci nebo z toho píšeme články a nebo si tady potom takhle můžeme popovídat s váma. Takže za to díky, rád jsem si vyzkoušel tu roli opačně, kdy na represe většinou ptám já vás a nebo řešíme to, že natáčíme vás a teď jsme to zkusili opačně. Takže dobrá práce a na závěr bych vás chtěl jenom pochválit za to, že jste udělali ten krok a že jste něco takového zkusili vybudovat a myslím si, že se vám to hezky rozjíždí, takže jen tomu pokračujte a díky za pozvání a těšíme se na to, co přinese tohle z toho playoff, protože to si myslím, že letos to může být hodně zajímavý fotbalově. Já taky poděkuju za pozvání, nikdo moc často nikam nezve na takovýhle rozhovory, takže si toho vážím, děkuju. A kdybyste náhodou potřebovali překonat jako nějakou zpětnou vazbu, přijďte na stáž na týden tady na český florbal, zjistíte, kolik dostáváme zpětní vazby a může vás to zase posunout v tom, pak dělat svoje osobní věci. A takže není problém, jsme tomu samozřejmě otevření. A jinak díky za otevření těchto těch témat. Jsem rád, že vlastně se o tom takhle jsme se mohli pobavit, tak říkal Kuba, vážím si toho pozvání a současně držím palce ve vaší práci, hlavně ve vaší sportovní kariéře samozřejmě, teďka co nejvíc zdraví vám přeju a rozvoj rodiny Prčovi, taky držím moc palce ve všech věcech a pokud budete a dokážete inspirovat i těmahle věcma prostě víc lidí, aby je bavil florbal nebo aby je bavil sport a něco sledovali, tak jenom dobře, protože to pak na konci benefituje tomu všemu, co tady společně kluby, hráči, hráčky, my se snažíme jako dělat a to je pořád ten sport, který máme rádi prostě posouvat. Dokud to takhle bude, tak si myslím, že jsme v dobrém prostředí a máme obrovský potenciál i na nás, jak se s ním naložíme, takže moc za to děkuju, držím vám moc palce ve všech směrech a díky za pozvání ještě jednou.
Za mě taky moc krát díky, že jste přijali to pozvání a otevřeli jste spoustu témat, vysvětlili podle mě i spoustu témat a konečně taky ukázali vhled do těch vašich hlav, jak nad tím přemýšlíte, že to není, že to nejsou jenom nějaké věci, které se lidem pak nelíbí. Takže moc díky za to, za přijetí pozvání a doufám, že jsme se spolu nepovídali, že jsme se spolu nepovídali naposled a uslyšíme se třeba nikdy zase. Takže good luck i s těma vašima všema ambicema, věřím, že si můžeme pomoct, budeme v kontaktu samozřejmě a díky moc. Jo, já to tady ještě zavřu. Český fotbal vnímám, že obecně má takovou pozici nevděčného hráče, asi častokrát neslyšíte nějaké děkovačky nebo vděčnost, takže vlastně nejenom vám, ale celému českému fotbalu děkujeme za to, kde směřujete, jakým směrem jdete. Vám dvou obecně, hlavně zdraví, pokračujte v tom, co děláte, děláte to dobře a díky, ještě jednou, mějte se krásně. Taky, zatím, ahoj. Díky, ahoj.